Ale jakoby, já potřebuji nejdřív hlavně zjistit, jestli funguje zvuk, takže ještě nic neříkej. Ale jakoby tváří se, že to jede. Otázka je, jestli někdo se připojí, protože já to teďka nevidím úplně. Jo, jeden tady je. Dva tady jsou. Tři tady jsou, čtyři, ale už to skáče. Takže já nejdřív budu muset vyladit, jestli mi někdo řekne se zvukem, protože já nevím, jak to jde. Hoši, hoši, čauky, čauky, Franto. Ale slyšíš mě normálně? Máme tady takový trošku hektickou situaci, pak bude Rílsko z příprav. Čau, Milané. Jak je to se zvukem, slyšíte nás? Jasný. Zkus něco nenápadně říct. Zkouška jedna, dva, tři. Hele, Marek Pavelek, ten byl dneska nejvíc typovaný, že to bude. Jo, Multipla, Pitomet, Kravík. Čivava. Ano, dobře, hele, tak super, tak to jede. Tak si můžeš sednout nenápadně. Nenápadně si tady sedí. Nenápadně jako para kotoule. Hele, počkej, já to nemám zaplý ještě tohle vlastně. Nemáš zaplý. No, tady nahrávání. Takový složitější dneska. Ty už sedíš. Takže ty už jsi jakoby přišel. OK. Ale vypadá to docela dobře, mně se to takhle líbí docela. Co si myslíte vy, jak to vypadá? Jo, hele. Paní se přihlásila. Já, moje? No. Moje paní. Tam se musíš koukat, Moje kámo. paní. Tam to je. Dneska to je fakt jako hektický. Měli jsme samozřejmě teda, nebo takhle, zdravím samozřejmě všechny, i tebe, neznámý cizinče. A měli jsme to dneska takový hektičtější, ale typovali jste celý týden, kdo bude dneska na streamu. A až dneska, po velké nápovědě, jste skoro všichni uhodli, kdo to je. Já nevím teďka, jak to jakoby oznámit. Jestli ještě chvilku počkat. Nebo schválně, jestli ještě někdo neuhodl, kdo to je, tak zkuste typovat. Podívejte se nějak na kameru, udělej nějaký svoje typ. Řekni něco italsky. Leka la figa, cappuccetto, rosso. Tak hele, budeš v tom asi sám, takže to asi ukončíme soutěž touhletou chvílí a samozřejmě hostem je dneska Roman Tam Šimčík! je horko. No, my jsme se docela spotili tady tou přípravou. Ale jako nevěřil jsem tomu, že to dáme. Ale jsme dobrý. Já se začínám normálně lepšit. Dneska už mi to řekla i manželka, že doma už je na mě spolek. Tím, že se moje paní dívá, tak by řekla přesný opak, ale já jsem to posunul tak, že už nejsme doma. Už nejsme doma. No, já se potřebuji připojit tady do streamku ještě, abych tady viděl, když Kolik tak. tam máme lidí? Tady to píše zpětně, jako čtyři. Aha, co takhle v pátek nebo večer nemají co dělat. Ale oni tam jako vždycky jsou tak třeba okolo 15, 20. Spíš dneska to bude složitější v tom, že to bude jako hodně punkový, protože vlastně já jsem se nepřipravil žádné otázky na Romana, takže spoléhám na komunitu, že jakoby bude na Romana taky střílet nějaké svoje dotazy, třeba ohledně jeho práce okolo motorek. Může být. Nebo o čem by se chtěl třeba ty pobavit? Kámo. On tě zaskočil. Ale ne, ono je to spíš jako poměrně dost, co Jo? se tu dělá, takže... A co teďka děláš třeba poslední dobou nejvíc? Tak, teď, když to vezmu jakoby z toho, z takové té sféry nepitbajkový, tak teď jsme samozřejmě dodělávali, nebo doděláváme vlastně tu motorku pro Pepíka Sršňu. A to je jeden takový jako taková věc, který se fakt jako hodně upínám, protože teď to bude ve fázi, kdy se to, ten motor v podstatě začne nějakým způsobem zajíždět, než to naladění a potom samozřejmě ta zajímavější část, kdy to dostaneme na okruh, no. Takže... Ale počkej, to mi jakoby řekni blíž. Já vím, že jsi mi to říkal, že jste už byli jako na výstavě vlastně v Brně.
Kdy jste vlastně dělali, co to bylo za, já se to teďka nevybavuju přesně, ale tak normálně to zopakuj, co jste dělali vlastně za motorku a jakoby, nebo co byl ten smysl té výroby té motorky? Hele, v podstatě je to úplně jednoduchý, vzniklo to tak, že slovo dalo slovo, telefonát a na druhé straně byl samozřejmě Pepí Kršňů, se trošku známý samozřejmě z minulosti a byl tam nápad postavit v podstatě motorku podobnou, která de facto jezdí AMA Bagger Cup. Co to je, prosím tě? Já to jako fakt neznám. Neznáš? Uh-uh. Je to v podstatě taková úplně šílená soutěž cestovních Harleyů a Indiánů. Uh-huh. S tím, že samozřejmě ty motorky se samozřejmě vyznačují takovým tím typickým zadřením, kdy tam máš prostě dva bágly vzadu. To znamená taky ty taškné tašky, ale vyložené kufry. A je to zajímavý vlastně v tom, že nikdo od toho nečeká, od takovýhle motorky, že by měla jezdit jako na okruhu a měla by jezdit nějaký závratný časy a prostě měla by být nějak zásadně agilní. A mi komu mrdlo v hlavě a řekli, hele, OK, serem na to, prostě jdeme udělat šampionát podle sebe a prostě pustil se do toho hlavně India na Harley. No a postavili motorky, které mají základ samozřejmě v těchto strojích, ale na druhou stranu je už to kompletně přebudovaný. Jasně. Od podvozku přes motor až vlastně po samotný to šasí vlastně té motorky, když samozřejmě jsou tam pravidla. Mimochodem, jedno z těch jako pravidel těch závodů je samozřejmě moment, kdy se zúčastňuješ, tak aby si vlastně byl vůbec klasifikovaný, tak musíš projet vlastně cílem s oběma dvěma vlastně těma kuframa, bez toho, že by se zničil, což je jako docela zajímavý. Ale to tam musí být ty kufry? Musí. Aha. To je prostě jako klasifikace té třídy. A jako plný nebo prázdný? Nebo to je... Jsou to skořepiny. Jo. Jo, takže je to jenom vizuál té motorky. Ale co je jako na tom nejzajímavější, jako divácky za mě nejzajímavější, jako když to prostě řekneš, představíš ten závod, tak je, si řekneš, to je úplná prostě kravina. No. Ale to kravina vůbec není, když si potom srovnáš reální časy, který ty motorky jsou schopný zajíždět. To je první věc. A druhá věc, která prostě z toho dělá jakoby divácky hrozně zajímavou věc, je a to, že vlastně ty motorky mají obrovský krouták. A je to vidět vlastně každým výletu do zatáčky, předem náletu do zatáčky, ty motorky prostě lítají bokem, ty piloti si s tím prostě hrajou a je to neuvěřitelná paráda. Takže tím jakoby přišel dopad s tím, že by chtěli i prostřednictvím teda Harley tohle postavit. A tím pádem, kdyby tato motorka se povedla postavit, protože samozřejmě se nestavila vlastně z toho základu, ale stavila se vlastně z typu vlastně STL-ou. A tak, že by se s tím zkusilo jít okruh a uvidělo by se, jak ta motorka si v podstatě bude vést. A to bude vlastně jako úkolem letošní sezóny. To znamená reální rozjezdit, reální odměřit, co to dokáže nastavit samozřejmě na okruh a potom poslat do nějakého závodu. Takže to je jako říkám letošní ambice, která je taková jako největší, že uvidíš, jestli se to fakt povedlo nebo ne. No a jak jsi se k tomuhle prosím tě dostal? Počkej. Ty víš o mě, co? Já říkám, hele, no vím, že děláš jakoby v Edaku, to vím, stěhoval jsem vám zatraceně těžký nábytek, ale jakoby úplně jako takhle nevím, jakoby přesně co, vím, že vyvíjíte nějaký ty díly pro Škodovku, že jo, a pro Volkswagen, že jo, nějaký ty věci, vím, že jste mi nějak tenkrát ukazovali to sklo, samozatmavovací. Jenom malinko sklo, ono tady. Přece jenom je to podkres, ale i tak je to slyšet, malinko, to není pak problém. Já jsem teďka zjistil, že se mi to tam nějak samo stvrkává, víš co, takhle. Jo, to zjistíš časem, že se ti začne všechno samo. Máš nějaký zkušenosti? Obrovský. Takže se ti stvrkla jakoby Kawasaki na pitbike. Ale jako se mi stvrkává. Jo, jak je to možný, hele. Stáří. Ale mám tady... Jaký dotaz? Já teda budu muset používat teda notebook. Já jsem si teda myslel, pojede teda telefon, ale evidentně jsem zjistil, že ten nekomunikuje, takže pojedu takhle tady s čuměním do notebooku, takže snad to nevadí, takhle se stojím trochu bokem. Ale tady dotaz, hele, můžu radu, něco mi furt píská v předním kole a duše neuchází. Vůbec nevím, co to může být. No, to je určitě písek a on píše v předním kole. Nikdy nevíš, odkud se to bude. A já bych řekl, že to může být ložisko, ne? To píská, že to píská. Může být brzda, může být dostažený. Je potřeba, abys to víc specifikoval, jestli to dělá za jízdy, nebo když stojíš, nebo jakoby jak, no. Tadle stream nebo servise.
Ne, není, ale vždycky... Servisový stream. Není to servisový stream, ale vždycky někdo napíše nějaký dotaz, tak jako by se snažím na to zodpovědět, víš co, jo? Tak já jako... Nebo takhle. Vem si to, jako kdyby si ty třeba jakoby něco sledoval a chtěl se na něco zeptat a ten člověk by prostě jako ti neodpověděl. Tak jo, snad to nebude horší. Ne, není to, hele. No tak jakoby vraťme se k tomu, no tak jako já nevím, jak ses jakoby k tomu prostě dostal, to já nevím jakoby tyhle ty věci. To má. Šel sršeň okolo vás a řekl, hele hoši, vidím, že tady děláte zajímavé věci. To má jakoby hodně dlouholetou historii, ještě před Eragen, ještě prostě dávno před tím. No tak já tě znám jakoby třetím rokem. Tak to neznáš hodně věcí, co bylo. No, vím ty zásadní, chodíš pozdě. Jo, chodím, ale jenom stojí za to. Dobře. Hele, když bych to měl říct, tak kdysi dávno... Vidíš, odpověď. A oni si odpovědějí třeba sami, víš co, jo? To je, okay. To je prvě jako zajímavý, že prostě někdo napíše a někdo jakoby odpoví, že jakoby dobrý tip, jo? Že to dělá gufera a rozpěrky. Pojďte do toho. Jako může to být? Jako určitě. No. Takže gufera, rozpěrky. No, to může dělat, no. No tak jakoby dobře, tak vraťme se teda... Traťák s píšťálkou. Jasně. Traťák s píšťálkou? Dobře, hele, tak pojďme teda zpátky teda k tomu. Díky moc, mrknu na to. No takže, jak jsem se teda k tomu dostal, že tak dlouhodobě, tak jako já zase neznám takhle do historie. A říkám, já jsem se na tohle vůbec nepřipravoval. Hmm. Hele, říkám, je to už, řekl bych, možná tak 10-12 let zpátky. Mhm. Kdy jsme se dali dohromady se dvouma dalšíma tukama, jako Primová parta, říkáme si Funk Soul Brothers. Uh-huh. A vlastně hlavní člověk, který tam figuruje, tak je Ondra Hruza. Uh-huh. A takový ty ručičky, ten vše uměl, takový ten železo genius, když bych to řekl, tak je Honza Urban. A já samozřejmě s klukama dělám motorky, co se týče samotného návrhu, řekněme konstrukce některých dílů a samozřejmě i toho vizuálu. A ve finále postavíme tímto způsobem. Mm-hmm. Samozřejmě je do toho zainteresovaných ještě dost jakoby dalších lidí, protože kolikrát prostě ty motorky jsou natolik složitý, že je potřeba tam mít opravdu specialisty na subdodávky, prostě od výpočtů prostě přes ladění motorů, přes jednotlivé Tonda Zela třeba tam dělá prostě kotouče, máme tam prostě chlapíka, co dělá čalunění, specialistů prostě Petra Pokornýho na laky. Mm-hmm. Takže když bych to měl říct, tak prostě ten pelmel kolem je třeba 15 lidí, jo, v průměru. No a začali jsme tak jako dělat motorky, nejprve to byly takové jako úplně začátky, že paradoxně, jak to začalo. Já jsem našel Ondru a říkám, Ondro, on se mi na tebe dal kontakt, já bych chtěl postavit kaváč. Uh-huh. Věděl jsem, jak to má vypadat, ale nevěděl jsem, jak to mám udělat. Jo, taková ta klasika. A to bylo třeba tak 12 let zpátky. A jak myslíš, že to dopadlo? No nevím, udělal jsi z toho raketu. Ten kafáč do dneška je v krabicích a jako jsme se na něj nedostali. Takže jsi měl portfolio, kafáče v krabici a to si poslal Sršňovi, nebo já už jakoby se v tom zase ztrácím trochu. Jako. V té době prostě začaly vznikat nejrůznější věci, prostě přestavby Harleyů, přestavby prostě japonských motorek. Máme za sebou, já nevím, si znáš Ferrata. Nejsem úplně proškolený v tom směru, no. Okay. Máme prostě za sebou projekty pro BMW, uh-huh. Tak mi začíná. Takže tak nějak se to začalo nabalovat, to jméno začalo být vidět, no a najednou... A jméno jakoby... Jo, takhle. Takže... Přímo jako jméno, mý jméno nás. Uh-huh. Takže vy to vlastně jakoby proto strašně děláte pod tímhle jménem. Uh-huh. Uh-huh. Přesně tak. Jo, to není jako za jednotlivce, ale za skupinu lidí. No a teď jsme tam, kde jsme. Paradoxně jako možná trošku v tom mi pomohlo to, že ta jednak legislativa, jednak česká scéna, která se jako okolo tohohle pohybuje, tak postupem čase v podstatě odumírá de facto, když bych to měl říct, protože je to poměrně časově nákladná činnost a ne každý to jako z dlouhodobějšího hlediska jako zvládá. Takže proto možná jsme teď po 12 letech řekněme v nějaký pozici, kde jsme asi jedni. Možná, když bych to měl jako přehnat jako z nejlepších jako tady v České republice. Mm-hmm. A vy se zabýváte teda jakoby na těch motorkách přesně čím? Jakoby přestavbou, designem, nebo funkčností, nebo tyhle, děláte úplně komplet? Představ si, že jsi zákazník a máš nějakou vizi. Mm-hmm, mám, no. Jednodušší, to znamená, hele, mám tady motorku a
chtěl bych trošku něco třeba předělat. Jo, tady chci prostě udělat, já nevím, jinou nádrž, tady chci udělat jiný pleky, tady chci udělat jiný lak, chci možná trošku poladit třeba motor. Chci, aby ta motorka legislativně splňovala věci, abych s tím neměl problémy v rámci úřadu, takže přestavba třeba tohohle typu. A pak jsou lidi, kteří prostě přijdou a chtějí fakt jako showbike, kteří opravdu chtějí prostě pecku věc a ta se kolikrát staví vlastně včetně rámu od samého začátku a jedeš prostě ne od nuly, ale prostě od samotné geometrie té motorky. Někdy se staví i sochy třeba jenom, jako sochy, já tomu říkám sochy, ale jsou to motorky fakt jako showbiky. Jezdit bys na tom třeba úplně jako by nechtěl, ale je to třeba na zadání některých vlastně výrobců motorek, aby vlastně to byly věci, které na té výstavě vlastně přitáhnou pozornost. Což se třeba daří, protože taky na té věci jsme dělali. Co jsem si nechal do pití? Chceš pivo? Ne, nechci pivo. Ježiš, já jsem si nahoře nechal Jacka. No ale dobře, no, tak jakoby, tak no. A jak v tom jakoby zapadají teďka ty pitbajky, jakoby prostě, jakoby to, jakoby, dobře, tak jste vyráběli takhle motorky pro... My pořád vyrábíme. Jo, takže to furt děláte a pitbajky jste k tomu přivzali jak, nebo tam máte taky jakoby nějaký... Pitbajky je úplně jiná skupina lidí. Já to chápu, že to je jiná skupina lidí, ale máte třeba v plánu jakoby tohle, jakoby co děláte jakoby tady pro velký jakoby motorky, nebo respektive, když už jakoby si myslím, že když děláte něco pro srčně, tak asi už nějaký renomé máte. To bych asi jako řekl, jo. Nemyslím si, že on by si jakoby asi našel nějaký jakoby garážisty nebo něco takového, co to dělá na koleni. Jo, takže tu techniku, co vy máte na tu výrobu těch motorek, jakoby přenášíte jako na ten pitbike teďka, nebo jako vůbec? A ani o to nemáte zájem? Ne, vůbec. Protože pitbike pro mě vždycky to byla primárně zábava. No jasně, no. Prostě byl to nějaký progres, bylo to o tom prostě zlepšit se, bylo to o tom trávit prostě čas s kamarádama, poznat nový lidi a nikdy jsme to ne, nebo nikdy aspoň já jsem to třeba nevnímal, takže by to měl být nějaký jako must have prostě věc, která ti někam dostane dál, jako ven si, koukni se na nás, jsem prostě starý. Jako není to další step, že vole začneš jezdit, vole další třídu. No a tak musíš udělat nějakýho Harle, víc co pitbikeovýho. Můžeš si to představit? Umím, no. Já taky. Ale chci vidět, ty otázky. Kde to má tlumič, je? Hardtail jako prase, je mi to jasný. No jo, no. Víš co, to je prostě, ty pitbajky je opravdu o tom, servisovat si to, sednout na to, jezdit, něco si málo nastavit, znova jezdit, prostě opravdu pokecat o tom, když za tebou někdo přijde, pomoc mu, prostě, když někdo chce zryklit. Beru to tak, že když prostě za mnou přijde kluk, který prostě potřebuje moc a já jsem třeba rychlejší, pomůžu mu, řeknu já blbě. A na druhou stranu třeba ty vím, že koho to dneska hádali, Pavelka? Jo, jo, Marka Pavelka, no, ten to si, to nečekal vůbec. Když přijdu s Markem, tak taky mi pomůže. Jo, takže beru to z tohohle toho důvodu, abych si prostě ověřil nějaký věci, který funguje. Yes. Udělal si na to svůj názor, prostě zjistil si, jak funguje mechanika, něco se málo o tom naučilo, si každý ze mě udělá prdele, to furt rozebírám, ale tyhle, tak baví mě to. Jo, ty jsi s tím známej. No ale dobře, tak jakoby když lidi chodili za tebou pro radu, chodí si ty pro radu někam? Jo, jasně. Určitě, tak vám můžem začít rovnou s tebou, ne? Kámo, já nevím, co ti mám radit, ale... Ale ty už mi poradil přece nejvíc, když jsem začínal jezdit, tak to byly ty první stresy, když jsem takhle si měl motorku a vlastně věděl si jenom, že tam je heft a tady se to nějak startuje. Vlastně nevěděl si nic zatím a pak si... Jo, takhle, jakoby ty základní věci, no. Úplně ty základy od toho začátku, až jsme se spolu potkali v garáži a ty jsi mi ukázal, jakým způsobem se tam vůbec dostává ten válec, ten píst a na co tam dá bacha. A jak sundat zapalování. No ale tak to už si jakoby že jo, pochopil, ale asi jste to ještě jakoby posunuli, ne, jakoby ta level. Tak jako musíš, ale furt se něco jakoby děje, furt něco kazíš, ničíš. Prostě musíš to obnovat, do toho tam a Šimona, vole, to je prostě hrozný mechanický netáhlo, takže. Víš, že to uvidí třeba. Ale jo, to je rád. Jo. Ale já myslím, že on taky zlepšil, že už mu to taky něco dalo, víš, jako, že to není jenom o to spolehat na někoho, že už taky turku musí jako tý práci jako dát. No a jak to máte vlastně třeba, jakoby, když se teďka přesuneme přímo k těm pitbajkům, když vlastně, kolik vás teďka jezdí jako takhle, jakoby ale je to teďko takový jako prořídlý, protože nás vlastně v té nejsilnější době, to byl ten první, druhý rok, tak nás bylo zhruba 10. A některý lidi teď u nás jako skončili z osobních důvodů, tak z finančních důvodů.
Takže když bych to teď jako měl říct, tak kdo s námi jezdí? Mára, Šumava, stejně Šumava. A Tyruda, máme tam Šimona, máme tam Kubíka, já jsem šestej a doufám, že jsem teď, jestli jsem na někoho zapomněl. No já vím, že jeden čas vás tam bylo jak smetí, jako, že jste mohli jet jednu kategorii Elvis, skoro. Přesně, Elvis skončil, Ludě taky ne. No, ale teoreticky ty neznáš George, ten byl to si jezdit, no, možná s námi, tak Adam vlastně s námi jezdí. Adam je ten nejnovější a nejmladší člen. Adam Havlín. Jasně. No tak to máte jako docela dobrou pušku, jako. No jasně, tak on to za nás otáhl. No ale, no já jsem, jakoby, mě zajímalo to, že vlastně když, jakoby, ty jsi takhle mechanicky zdatný, že jo, takže vlastně, jakoby, na tebe padá role mechanika. A jak to mají ostatní třeba, jako řešejí nějak jako tu techniku na tom, nebo prostě spolehají na tebe? Ale upřímně, je to vždycky o tom, o nějaký jako vzájemný konzultaci. To znamená, jednak řešíš pravidla, jako bez toho to nejde. Jednak už tě to samozřejmě taky naučilo, že nejde o to jenom ty informace přijímat, ale uvěřovat si. Tak to je věc, takže bereš to z víc zdrojů. Z toho děláš nějaký závěry a potom samozřejmě ideálně. Hlavně s Márou a hlavně se Šumavou, protože to si budeme povídat, jako jsou kluci asi jako nejdál v tom, co se týče nějakého technického backgroundu. A takže ty věci konzultujeme a když to dává aspoň trošku smysl, tak to zkouším aplikovat. No a ty, na koho prostě nemůžeš zapomenout, tak je Albert ze Slovenska, protože jako říkám, já už ho beru jako část našeho týmu, protože kolikrát fakt jako se, i když jako někdy máme rozpory v tom, jak některé věci jako udělat, tak ve finále společně se jako dostaneme do nějakého, jako kde potřebujeme bejt a prostě každý si o tom říká, co chce, tak prostě já si myslím, že to funguje. No ale on, ten Albert, jak si říká, že je Slovenska, ten jezdí s váma jako furt, nebo jako Albert prostě, já vím, že tam byl jednou, když jsem tam byl já. Albert jako s náma jezdí v podstatě opravdu jako podpora. Fakt? Jasně. A pokaždý jezdí ze Slovenska? Jasně, vozí kolikrát i Adama, takže jo, takhle. To je super. Aha, a jako super parťák na večeri, to je ty domy. Dobře, tak vraťme se ještě obloučkem jako úplně na začátek vlastně. Kdy jste k tomu vlastně vůbec přišli, k těmhle pitbikům? Hele, to je taky, já mám pocit, že tohle to jsem už tak jednou nějak říkal, ale můžeme to vzít jako zkrátka. Je to jednoduchý, prostě dřív jsme jezdili, nebo pořád vlastně nejezdíme. Já chci říct, hele, víš co, to je na tom nejhorší. Máme, vole, garáž plnou motorek. Jo, no, vidím, no. Tady myslím jako velkých motorek. A vlastně všechny máme, vole, de facto v depozitech a nejezdíme na tom, protože vlastně ty pitbiky ti vezmou takovou nějakou jako část roku, že to, co si strávil jako na té velké silnici, tak už máš rodinu, máš nějaký povolení, máš další věci, které prostě potřebuješ během roku řešit a už na to nezbývá čas. Takže prostě jsme řekli, hele, OK, máme tady vyčleněných 5-6 víkendů za rok, prostě něco, co ještě manželky tolerujou, sice už je to občas jako z rezervou, ale tolerujou. A pojďme se, hele, my už ani netrénujeme, protože není kdy, fakt jako prostě ten čas není. Takže my se sejdeme na závodech, když kyzák udělá držko rytí, tak a zrovna nám to funguje, tak jdeme aspoň trénovat den před závodama. A pak hurá, vole, do závodu, my jsme totální, vole, prostě to bylo tomu jako amatéři. Je fakt, že jako letos nebylo ani jako Hořovice, to se nedalo, to většinou byla už teďka poslední 2 roky nebo 3 roky, byla tradice. Ale ty Hořovice teď bychom měli udělat, pořád ještě to je na plánu. No jasně, no, tak to bych chtělo jako udělat, samozřejmě kdo by, to asi můžeme říct jako takhle všem, můžeme. Že vlastně v Hořovicích, já si to pletu furt s Hořicema. Hořovice směrem, jako, nebo u Berouna, že to za Berounem vlastně. Hořovice za Berounem, tak vlastně tam je motokárová trať, která je teďka aktuálně jakoby předělaná, upravená, je široká na relíkáru. No, je to takový jako udělaný, je to rozšířený, některý ty úseky jsou delší. A je to hodně i namotaný teda. Je to i namotaný, ta trať se tam dá poměrně zajímavě postavit. A má to tam samozřejmě nový majitel a chtěli bychom tam udělat ideálně takový nějaký tréninkový víkend, když bych to měl říct, takže poskládat jak partu z pitomců, tak kdo bude mít zájem prostě z kámošů a prostě vyrazit tam. No ok, no, takže vlastně jakoby letos bychom teda chtěli udělat aspoň jedny ty Hořovice, že jo, projet se tam aspoň jak to tam vypadá, že jo. Jenom jedny, protože je to relativně blízko.
No tak jako sám víš, jak je to s časem, že jo? Tak jakoby... Když jako běžný den, tak se tam dá jet po práci. Takže když se tyhle ty věci prostě nakombinujou, tak tam prostě můžeš dojet a do večera tam jezdíš. No tak skválně, jakoby, já nevím teďka, jestli tady v živém je jako někdo, kdo by teda na těch motárdech teda jako šel, anebo po případě v záznamu na YouTube, tak klidně jakoby prostě Romanovi bude odkaz na něj, když tak napište jemu, anebo klasicky mě pod to nějak to bude muset spáchat, no. Mně teda jako se stává, že dost často lidi mi píšou, že by tam šli, teďka vlastně nedávno jsem prodával mokrý pneumatiky někomu, kdo si pro ně přijel až z Plzně, a taky říkal, že by si tam šel hrozně rád zajezdit, tak mu dám vědět, jenže ono, když takhle řekne 10 lidí prostě nezávisle, tak vlastně za 14 dní nevíš, kdo ti to vlastně všechno říkal, takže no tak, no to jsem zase ale odbočil, že jo, no byli jsme vlastně u toho, jak jste se vlastně k tomu dostali, že jo, já teďka úplně přesně nevím, jestli jsi na to odpověděl. Ne. No. Klasicky. Prostě, hele, je to jednoduchý. Předtím, než byly ty bajky, jsme zhruba každý už na těch motorkách jezdili. Jo, že jste měli v depozitu v garážích. Ne, předtím jsme na nich jezdili, no, než byly ty bajky, to jsme jezdili poměrně dost. A začalo to být takový, že jsme prostě jezdili rychle prostě po silnicích a řekněme, že jsme si spíš užívali, než že bychom na něco jako dávali bacha. A tak nějak prostě přišli děcka první a postupně a začalo to být takový, že hele kluci, tenkrát vlastně byl Pitland, první vlastně začal být Pitland. A říkám, hele kluci, tyjo, slovo dalo slovo, začal jsem tam jako chodit víc častěji, než jsem tak jsem tam chvilku asi dva roky učil. A... Učil, jo? Učil, no. Jako instruktor jsi byl? Za Šimonem, vlastně tam jsem se potkal, Šimon přišel po mně. A takže vlastně tam byl Pitland, takže jsem tam natáhl kluky. A jednou zjistili, že to je vlastně docela velká prdel. Legrace, pardon. To nevadí, hele, tohle zkousne YouTube. A najednou prostě jsme řekli, hele, pojďme to zkusit jako na asfalt, jo, protože v dobu samozřejmě jsme neměli vůbec žádnou představu, co tady, kdo tady jezdí, kde se co koná, jaký šampionát, vůbec nic. A tenkrát jsem si poprvý našel PBS, Riepiera, říkám, hele, chtěl bych to zkusit, byla by někde možnost, říká, jo, jasně, není problém, přijeď. Nejprve přijet do Mýta. Tak jsem se přijel podívat poprvé do Mýta, někde ty záběry ještě mám. A přišel jsem k té trati a teď jsem najednou viděl prostě ten houf těch lidí, jak se na to prohnalo vlastně před tou tribunou. Říkám, ty vole, nevím, jestli to chci jezdit. Tak jsem tak jako celý den na to čuměl, říkám, dobrý, já ještě si tam nechám jako trošku projít hlavou. Pak jsme se domluvili, že teda přijedu do Písku. Už jsem si fyzicky půjčil PBS. Já nevím, jakrát to byl Thunder nebo Pro, to je celkově asi jedno. A fakt jsem tam zajel pár jako rozjížděk a prostě totálně amatér, prostě vůbec pravidla, nic jsem prostě jako neznal. A to ještě nebyly žádný ani, ne? Já nevím, asi byly, ale tak to byly rozjížděk. A jak je to dlouho? Tyhle, to je tak, no letos jezdíme o Fiko čtvrtým rokem, takže 5 let. No to asi myslím, ne, to bylo ještě před Rival Trophy úplně. A tam jsem odsledoval prvních pár jíst a říkám, tyhle, to je super. No a na další jízdy už jsem sebou vzal Máru a tenkrát se s námi ještě jezdil Vitoria. A půjčili jsme si další motorky jezdit. A zjistili jsme, že prostě bychom to chtěli zkusit. No a když jsme přijeli domů, tak už mi volá Šumava a říká, hele, jste prej byli někde na něčem jezdit. Šumava, ten měl ZX10, nebo pořád máš ty ZX10, taky jo, prostě nesmysl. Jasně, já to není pro tebe, to jsou jaký malý dětky, ale prostě jako, ale já bych to chtěl zkusit, bo. No, tak další přišel Elvis. On tam jde i Tilda a už se to začalo nabalovat. Takže než přišla vlastně první sezona, tak nám už bylo třeba asi 8. Teď jsme samozřejmě ty začátky, ty byly úplně bizarní, jo, protože vlastně vůbec kupovali jsme, my jsme chtěli vlastně původně nějaký jako třeba nový motorky, ale nevím proč, ale v tu dobu, kdy jsme chtěli jako nový motorky, tak vlastně ani Pierre tenkrát neměl nic na skladě. Takže jsme nejprve koupili Tilda nějakou prostě jetlou jebku, pak se to začalo prostě sráda, bylo se to dohromady klasika. Pak teda ve finále jsme přes tyhle jako první kroky se dostali vlastně normálním, novějším už motorka. No a už jsme si to tak nějak začali procházet, to začali jsme trénovat a to jsme v tu dobu ještě trénovali, protože jsme vlastně neměli nic na to. A pak přišel první závod, no. To musím říct, že zpětně, ty vole, to byl prostě křest bohně. To bylo hrozný, to bylo nesmyslný, protože počkej,
tohle to, jestli prostě něco mi zbyde v hlavě z Rival Trophy, tak to byl první závod, který byl, protože my jsme přijeli do Mejta. Teď samozřejmě každý vystresovaný, vole, neví, co ho bude čekat. To bylo na konci první sezóny, ne? Ne, to bylo první, na jaře, vole, to byla první sezóna. No ale to byla jakoby druhá sezóna teda Rival Trophy. To byla druhá sezóna Rival Trophy, jsme první. A ty vole, a ono ten první závod byl chcelo. To vím, no. Ale hrozně chcelo. No to já vím, já jsem měl ty suchý. Byl taky. Já měl suchý gumy, ale. No jasně. Chcelo tak, že vole prostě byla, vole, voda ve 3 cm vole prostě na trati. No nějak tak, no. A teďko, jdeme do závodu. Teď. Nikdo neměl zkušenosti s mokrýma gumama. Nikdo. Mm-hmm. Říkám, ty vole, jak se na tom pojede? Teď vole prostě nevěděl si nic, obrovský stres. Teď kluci, mi na to serem, já na to kašlu, vole, tohle nejedu. Říkám, hele, kluci, nechte to na mě, já to než zkusím. Přezul jsem rychle kola na motorku, říkám, hele, já tady udělám pár koleček v depu a když se rozbrnám, tak budu vědět, že to stojí za hovno a prostě nemusím tam jezdit. Takže jsem začal kroužit vole, na těch mokrých gumách v depu, vole, prostě, a najednou jsem zjistil, že jedu vole kolem loket na těch mokrých gumách v depu. Mm-hmm. A říkám, kluci, drží to, můžeme do toho jít. A teď ty vole prostě si přišel na ten start. A co myslíš, že se stalo? Mě to zdechlo. A takže mě všichni předjeli. A já jsem celý závod vole, na těch mokrých gumách dotahoval to startovní pole. A to byl největší adrenalin. Protože všichni jeli ty vole jako jak mohli. A ty vole, a prostě já to srál. No my jsme jeli vlastně ve stejné kategorii, no. A myslím, že jo. Já šel Openy vlastně. Jo, to si vybavu, to já jsem tam jel, protože... Taká Romáku vás tam jel taky. Jo. Viktor Louhek taky. Jo, no. Martin Werner. Jo, jo. Jo, to si vybavu, no. To my jsme byli dva, na který jako nebyly mokrý pneumatiky. Aha. A oba dva se tam stále říkám, hele, pojďme do toho. Jo, tak jako šli jsme do toho. Ale ty gumy, ty PMTčka, to byl vlastně první rok, co my jsme jeli na PMTčkách, ty vůbec nedrželi na tom mokru. Ty suchý nedrželi. Ale minulý rok, když jsem měl mytasky a bylo mokro v mítě, tak ty jako docela drželi. Ale tohle bylo fakt normálně skluzavka. A víš, že paradoxně kvůli tomuhle prvnímu závodu, Marek Mara, náš Marek, mm-hmm. tak neměl mokrý pneumatiky. Mm-hmm. A protože spousta lidí to vzdalo, vůbec do toho dala závodu no. Tak mu řekl, hele, a za to můžu vysrát, to zkusím na těch suchej. Mm-hmm. Ty vodě, vole. No. Díky tomu prvnímu závodu, on se celkově stal šampionem třídy, protože on sice jel pomalu jako prase, no. ale dojel celý závod a dojel ho na bode. No jasně, no. A tuším, že té první naší sezónu, tak Karolína Wagnerová, myslím, že tam jezdila, teď se nechci někoho dotknout, myslím, že jo. Určitě, ona jakoby postupovala hodně no. v těch kategoriích, tak no. Tak ke konci sezóny už se zatraceně rozjezdila. Ale no jasně, Marek no. měl velký problém mm-hmm. a začala sbírat body. A kdyby nebylo tohodle toho prvního závodu, kdy Marek na těch suchých gumách to dojel na bodech, tak byl druhý celkově. Mm-hmm. Takže jako všechno se počítá. No to se určitě počítá, že jo. No takže vy jste měli takovýhle vlastně start do toho. No a vlastně jak probíhala ta sezóna vlastně ta první jakoby, jako u vás, jako, jak jste se s tím zžívali, nebo vlastně no bylo to jiný, že jo, než jste jezdili na velkých a ty jsi vlastně člověk, který to může popsat z obou dvou pohledů, což je jakoby gro tohohle streamu, že mě jako vždycky zajímá ty lidi, co jdou z těch velkých na tyhle ty malý, jakoby ten důvod, proč jako na to přecházejí a i to jakoby co je jakoby výhoda a nevýhoda na těch obou dvou stranách, ale jako je to, jo. Je to jednoduchý, prostě. A když to řeknu jako z osobního hlediska, tak ta první motivace byla, že prostě si stále chtěl mít nějaký, řekněme, jako adrenalin z velkých motorek, mm-hmm. ale přitom si ho chtěl mít relativně bezpečnou cestu. Říkám, dneska už říkám relativně, protože jsem se rozjebal třeba tolikrát víckrát, než na velký motorce, ale to už je... No hlavně ty máš jakoby za sebou jeden jako takový menší crash, jo, kdy ti vylezla kost z těla. A jo, to je ona. Jo, to je z toho, jo? Z toho crashe, no. A dokonce tady ještě datum. Bože můj. No k tomu se dostaneme, jak i k tomu crashi, to je jakoby taky docela story, to mě pak jako zajímá. No takže jo, ten tvůj pohled jakoby z toho, no, když vlastně přechází z té velký na tohle, jaký to je a jakoby ten důvod, jakoby prostě, jako nevím, u toho zůstat a vlastně, vy jste vlastně z těch velkých odešli v podstatě. Jsme z těch velkých odešli, ale... No tak to je taky zajímavý, protože hlavně, všichni odcházejí z těch pitbajků na ty velký. Ale hlavně jakoby možná částečně kvůli bezpečnostnímu hledisku a kvůli mm-hmm. časovému hledisku, protože mm-hmm. ty závody tím opravdu berou to, co ty si předtím strávil vlastně ve finále na té silnici. Jestli mi rozumíš. A to vlastně vem si skupinku lidí, no. která prostě spolu tráví čas a jezdí na velkých silnicích. Mm. Jezdí na velkých motorkách no. silnicích.
jezdí, vole, prostě na Alpy, Albánie, prostě všude, kde to jde. No, jasně, takže no. Je stejná skupinka. Že vole, spolu tráví čas, mají nějaký stejný debatu, adrenalin z toho, prostě stejně dobře strávený čas. Ale ten čas je jenom jeden. A takže ten se takhle vzal vlastně a přesunul vlastně jakoby na tu pitbajkovou rovinu. Jasně, ale rozložili se to jako do těch víkendů, tak to myslíš. Jo, jasně. Tu dobu, kdy jsme začínali jezdit, tak každý co závod, nebo co vlastně víkend, tak byly 3 až 4 dny. Uh-huh. Záleží, kam se jelo. Uh-huh. A většinou tím, jak jsme měli i velký ansábl, tak jsme tam museli být relativně brzo, aby no, jsme jasně, no. někam vešli. Jo, takže uh-huh. ono se to, ono, Jildo, já vím, sorry, promiň, díky za to, že jste se o to postaral, Šumovo taky, jo. A vždycky přijel až hotový. Jo, to tomu bych i věřil, tohle je tvoje klasika, jako. takže prostě toto. A druhá věc je, že jako fakt tamto bezpečnostní letěcko jako tam bylo velký. To je první mm-hmm. věc. Zase obráceně, když to vezmeš, tak ty pitbajky tě neskutečně posunou dopředu mm-hmm. v samotném ovládání motorky. Mm-hmm. Protože to, co se na pitbajku děje v uvozovkách jakoby v nějakým zlomku sekundy, jasně. tak na té motorce to je krapet prodloužený. Mm-hmm. Když bych to měl jako říct, co se týče ovládání. Máš tam nějaký setrvační hmoty, máš mm-hmm. větší, samozřejmě rychlej stojer a tak dál, ale tady prostě opravdu se to děje poměrně dost rychle. Mm-hmm. Takže ten první jakoby zpětnej feedback z toho pitbajku je, že to, co jsem vlastně načerpal, to, mm-hmm. jakou zkušenost jsem měl, jak jsem se naučil tu motorku ovládat, tak první, co jsem udělal, že sedl jsem na velkou motorku a vlastně jsem pochopil, že ta velká motorka se chová jak ta malá, akorát má víc času. Mm-hmm. Jo, když bych to fakt hodně zjednodušil. Mm-hmm. Jo, takže prostě pak jsem vzal motorku, která má, já nevím, 240 kg a prostě točil jsem se z ní na patníku. Na pětníku. Na patníku. Jo. To radši ne na patníku, mm-hmm. ne? To by bylo dobrý. No, vlastně teďka, jak tohle říkáš, tak to jsou jakoby samý pozitiva, ale už se ke mně dostalo i jako názor, že vlastně ty malý motorky jakoby kazej styl jezdce. Ani ho. No. Myslíš, že ne? Vůbec ne. Tyba, kdyby kazeli styl jezdce, tak tyba, když se koukneš do světa, kdo všechno vlastně jakoby z těch jako profi jezdců, mm-hmm. dobrá vyloženě MotoGP, no. jezdí stále, na, mm-hmm. ať už jsou to oválky, nebo jsou mm-hmm. to prostě na pitech, ne, většinou jsou to mini GP, prostě, no. mm-hmm. tak prostě vidíš to sám i v tom třeba v Galliano parku, koho jsi schopný tam prostě potkat. Jezdí tam, já jsem tam nebyl, takže nevím. Nikdy. Jezdí tam úplně běžně, vlastně má tam prostě v tom akademii, prostě, mm-hmm. jako kdyby to dělal jenom kvůli, nedělá to, protože prostě ty kluci, mm. prostě, který tam jezdí z nějakého důvodu a prostě vidějí v tom, že ten přínos to prostě má. Mm-hmm. Jo. A já si to nemyslím, když se jenom koupíš fakt jako na celý italský šampionát, mm-hmm. co se tam prostě objevuje za jména. Ty vole, ty prostě jako nemůžeš s tím polemizovat, že by to nějak kazilo, to ti pomáhá. Mm-hmm. Ani nevíš prostě, jak to říká, prostě jako opak, prostě ten kecá, to je blbost, ty to neskusil. A nebo prostě k tomu má nějaký svůj averzi, ale prostě to, ať si každý vůbec nám dodělá na písku, co chce. Mm-hmm. No já prostě, já vím, že to pomáhá. Mm-hmm. No a ty se třeba setkal s někým, kdo by na to měl averzi? Ale spíš blbý keci. To je taký to, hele, mm-hmm. jezdíte tam na čínských jebkách a já mu říkám, jo, jezdím, ale baví nás to. Mm-hmm. Tak co ti na to mám říct, jako čínskýho... Stejně ve finále. No, je to jakoby opravdu jako zajímavý, jo? Protože to je třeba v diskuzích právě jakoby spousta lidí, když to hodíš jakoby třeba někam do Ford, kde jsou jakoby velký motorky, to je jedno jestli Hondy, Yamahy, cokoliv, KTMky, tak vždycky ti napíše, že jakoby jejich díly se nedají koupit na AliExpressu. Jo, že to je jako ten hlavní jakoby rozdíl mezi kvalitní a nekvalitní motorkou, že se ty díly nedají koupit na AliExpressu, ale když ono pak scháníš ty díly na Hondu, tak je nemůžeš sehnat nikde. No, jako sorry, stejně většinu dílů. No, jasně, jsem z Číny. Z čínské Itálie. Z provincie Čína. No, OK. Takže vlastně to jsme jako probrali ten vlastně... Vlastně jak jste se k tomu dostali, že jo? Nebo odpověděl jsi na to, že jo? Vždycky to rozvineš, že vlastně ztrácím jakoby ten bod toho, jestli jsi to vlastně... Co jsme se dostali, kam jsem potřeboval, já ne ty. Jo, no, já se jakoby nikam asi dostávat nepotřebuju, víš co, je to takový ne, prostě friendly pocket. Takže... Krásně uklidzený dílně. Ty, ale že to dalo práci. Ale jo, jako nečekal jsem na to, dáš. No. No, teď jakoby co ta technika, jakoby vlastně té motorky. Jako zpracování a tyhle věci. Nechci řešit konkrétní značky, ale jakoby, když na to koukneš ty svým okem, jakoby nějakýho, můžu říct, konstruktora? Ale můžeš,
Spíš bych řekl. Neurazí to někoho? Ne, spíš bych řekl mechanika, protože mechanika. To vyloženě konstruktér jako jo, ale na druhou stranu, abych byl schopný sám sebe označit za konstruktéra, tak vím přesně ještě jakoby dovednosti, které bych měl znát. Mm-hmm. Není to jenom o tom, že kreslíš v CADu, ale že máš jednak zkušenosti a jednak samozřejmě jakoby znalosti procesů, který mm-hmm. vlastně k tomu potřebuješ. A tam prostě ještě spoustu těchto věcí chybí a nikdy to není tak, že bych prostě uvozovká řekl, jo, tyhle to si jako udělám sám, ale když vidím, že prostě jakoby mám určitou pochybnost, mm-hmm. tak radši stejně jdu a řeknu, hele, chtěl bych to udělat takhle, ale mám problém tady s tím, tady s tím, tady s tím a chtěl bych, abych se na to kouknul, myslíš si, že to je správně nebo není a mm-hmm. vždycky prostě v tomhle tom se radím, pokud prostě tu pochybnost mám. Takže konstruktér, ano, ale ještě ne s takovýma těma úplně standardníma, totálníma, prostě limitníma znamená. Mm-hmm. No ale a ty dokážeš třeba jakoby přenést, jakoby, když jakoby jedeš na té motorce, no, nevím, jak to teďka říct správně, když tam máš prostě něco, nebo něco ti tam nevyhovuje, tak ty víš, jakoby, kde tu vlastně ten nedostatek hledat? To se dá říct, že to je talent, jakoby v podstatě, jo? Jako najít, jakoby de facto ten bod, co to dělá, jako, jo? Jestli to dělá rám, podvoze, gumy. Já si myslím, že tuhle tu nevím, možná je to jenom moje, můj subjektivní dojem, ale já si myslím, že tuhle tu znalost by měl mít každý, kdo na tom okruhu jezdí, protože jako když jezdíš do prdele, ty vole, jeden okruh furt dokola a no. furt dokola a jako více, tak přece musíš vědět, vole, který kolo ti to kde co udělá. No jasně, no, ale jako jestli to dokážeš jako specifikovat, co no, to dělá. Jako takhle, po druhém roce jsem k tomu začal být otevřenější a uh-huh. začal jsem to víc vnímat. Uh-huh. A bylo to jenom i o tom, že díky třeba Albertovi konkrétně, uh-huh. který tyhle to jako bys nevěřil, prostě máš nějaký věmy, který ty v podstatě z té tratě přinášíš uh-huh. a říkáš si, to je ještě dobrý, ale pak je prostě máš možnost s někým konzultovat. A já tady už takhle tady sedíme, tyhle, já jsem tady strávil takový hodin s Albertem na uchu během zimy, kdy jsem tady prostě měl v obrazovku a čuměli jsme prostě na streamy, co byly prostě ze jo. A přesně jsme procházeli to, jakým způsobem se v který momentě ta motorka chybí a jakoby chová. Mm-hmm. A to jsme potom tu další sezónu zkoušeli vlastně jako ladit. Jo. A ve finále prostě fakt to pomohlo a dostali jsme se vlastně jakoby tam zase, kde jsme potřebovali být, takže je to jenom o tom prostě fakt si to uvědomit a říct si do prdele, tak tady jedu, tady mám váhu, dejme tomu v tomhle místě, tady jsem na tom zálej, mm-hmm. takhle jak jsem, teď to dělá tohle, cítím, že třeba předek mi ujíždí, cítím třeba, že zadek jde do hajzlu, pak se koukneš, vole, taky na gumy, jak vypadá ta guma samozřejmě, mm-hmm. jako je potom, jestli prostě je to orvaný, ožmolkovaný, nebo prostě jestli se tam objevujou ty, já nevím ani, jak se to říká, prostě to ty stringy vlastně, uh-huh. jak se loupe, uh-huh. tak vidíš prostě, co to zhruba jakoby dělá uh-huh. a samozřejmě ověřuješ si to, jestli to má tak být, nebo to tak nemá být. Samozřejmě, že seš vole prostě jako v úvozovkách pořád amatér, ale furt se to učíš a ve finále zjistíš, že jednou to děláš blbě, ale po druhý už to jde a vlastně funguje to, co jsi vlastně udělal, tu změnu. Uh-huh. A to je super, to je fakt jako pecka, protože vlastně víš, že když ti někdo říká, že jsi vlastně v úvozovkách úplnej čů, tak prostě máš toho radost. No. Nic víc. OK. Milan tady píše, že Albert pomohl jim. Jo, Albert je boží člověk. Jako. Mm-hmm. Říká, že ne, tak ten ale. Mm-hmm. No, jakoby, no ale tak je to výhoda vždycky jakoby v tom jezdci, když jakoby ví, jakoby, kde tu závadu hledat a ještě kor, když si ji asi umí jakoby i vyřešit. Víš co, protože tobě, pokud ten jezdec ti neřekne, jakoby, kde ta chyba je, nebo co vlastně mm-hmm. má od té motorky, tak tobě, aby si udělal aspoň cokoliv pro něj, tak musíš minimálně sledovat jeho, jak jede a co ta motorka jako dělá. Mm-hmm. A i to je v uvozovkách jakoby z tvýho pohledu subjektivní. Ty zase pak můžeš jenom vyhodnotit, jestli ta motorka to dělá v tom daném místě nebo ne, ale už nevíš, jestli ten jezdec prostě má plyn tak a tak, nebo mm-hmm. jestli nabrzdil, nebo má váhu tam, kde ji má mít, a nebo nemá. Mm-hmm. Jasně. No a zkoušel jsi třeba nějaký jako jiný, jakoby jenom prostě jakoby pozice té motorky, na té motorce jak sedět, jestli se to mění třeba tyhle věci? To byl můj největší jako setup, který jsem dělal, jo, že jsem zkoušel si na to sedat jako různě, dopředu, dozadu, do boku, víš co, jo, jako tak různě a vždycky to bylo jiný.
Úplně to bylo vždycky jiný. Přímě já jsem. První jako věc, kterou jsem jako pochopil, je, než jsem zvládnul vlastně nastavit zadní tlumič, tak pochopit vlastně, jako v jakém rozmezí ten tlumič sám o sobě jako funguje a na jakou strunu ideálně bych jí tam měl mít. Protože i když jsem potom tu motorku jako zatěžkával opravdu zatáčce tak, jak jsem měl, tak já jsem nebyl schopný jí vyladit tak, aby ta motorka nebo ten zadní tlumič jakoby nestřílel. Mm-hmm. Takže jsem potom udělal v podstatě jednoduchou změnu. Prostě zubnul jsem a vyměnil jsem menší strunu a upravil jsem ten tlumič tak, aby fungoval. A on začal fungovat. To tam nebyl takový ten krok, kde si potřeboval to změkčit tak, aby vlastně na tu mezi fázi to fungovalo. Takže on je to fakt jako, jako taková trošku jako alchymie v tomhle a taky to, co ti vyhovuje. Protože ty samozřejmě výrobce ti udává to, že by si měl začínat od nějaký jako hodnoty, samozřejmě něco předepsaný. Ale potom to tvoje samotný jako závodní tempo, nebo to, co ty vlastně jedeš, tak to už si musíš vlastně upravit sám, protože to ti nikdo nikde nenapíše. To prostě musíš si zkoušet sám. Jo, a takže tohle. A druhá věc, co prosím tebe byla pro mě, jako, protože jsem poměrně velký, tak co pro mě byla zajímavá, byla pozice vlastně předních řídítek, kde samozřejmě první věc byla váha na přední kolo, a druhá věc je samozřejmě uvolnění jakoby celého těla v náklonu v zatáčce, aby prostě tělo nebylo strnulý na těch řídítkách, ale aby si měl dobrou tu jízdní pozici. A samozřejmě i v rámci jako náklonu, aby opravdu to rozmezí tam bylo jako správný a nebylo to přepětí. A zas na druhou stranu, aby ti to dovolovalo v uvozovkách to moje veliké tělo tam někam prostě jako schovat, i když není kam. Takže když jedeš na té rovince, tak tam nějak tohle takhle jako... Tak vypadáš jako Roma na kulečkách. Ano. To vypadá teď to na ICF. Na GPčku. To jsme zrovna říkali, Tilda jede a má mezi nohama dvě kola. Tak to je taky dobrý, no. No, přemýšlím, kam to jako dál posunout, protože my přijde, jsme se jako zabředli jakoby v té technice. Dotazu tady na tebe moc není, protože si podle mě všichni jakoby dostal tou technikou. No, to si nejsem úplně jistý. Pěre, přihlaš se, pojď do mě. No, ono by se mohlo přihlásit víc lidí. No a ty jsi byl teda v té Itálii, jako jezdit? Ale já jsem měl naplánováno letos jako změnu stroje. To jsi neříkal? To jsem si měl přepsat poznámky. No, ale... A do čeho jsi chtěl jít? Nevyšlo to jakoby z časového hlediska, protože ještě jako jiný aktivity jsem měl, bohužel jsem to musel do Itálii odpískat, když jsem jako chtěl. A se mnou je to těžký. Já to si asi pochopil, že jo. Já prostě, i když jsem se svesval už na ledasčem a... Ano, Marku, myslím na to, byli jste tam tři a přemýšli, jestli všem třem něco poslat, anebo to vyřeším později, jo, ale myslím na to, mám vás tam, vyhráli jste. Dokonce byl označený, to ty víš. No, takže já to mám tak, že v podstatě, hele, zkoušel jsem PBSO, hlavně rivalku. Já prostě nemám víc, co vypnout tý motorce, funguje to skvělé, Kuba mi půjčil na Šimonový motorce, jsem jezdil, je to prostě sranda. A přijde mi to víc už i jako velká motorka tím, jak je to vyšší. Ale furt si říkám, že prostě ten pitbikeový svět je pořád takový svět jako pro mě jako bomboniery, víš? To neznamená, že když všichni budou jezdit prostě na PBS, tak já ho prostě musím mít taky. Já prostě bych chtěl zkusit jiné věci, takže říkám, zkoušel jsem prostě Pitoma. Mm-hmm. Jo, ta motorka mě zase něčím překvapila. Zkoušel jsem Bučinu, taky prostě... víceméně prostě zase malinko jiný pocit jsem z toho měl, ale jako v dobrým, jo, že no, jasně, no. Měl si z toho jako srovnání. A co mě naštvalo, tak jsem se ještě nesvěl na tom brevu od Rosti Zavřela. To slibuje, ale bohužel tím se nepovedlo. No a co jsem právě jako měl vyhlídlý, tak takovou věc, která se vyrábí a dělá se to samozřejmě v Itálii. Tak zkoušej NML. Ty jeden. On tady jako říká, že neví, že byl označený. Jakoby to bylo v tom komentáři, jak jsem dal
nevím, někam tu nápovědu a nějaký týpek tam napsal právě, že to budeš ty a bylo to na to multipla, pitomec, kravík, víš co. Všichni věci, který to není. Multiplu nemá. Jezdí nemá, kamionem. Věci, který nemá, tak to označím. A tak kravíka si třeba ráda. Kravíka si dá. Každopádně Marek je jako taky pozvaný do streamu, který teda už bude asi až teda, asi 100%. Přijde za 5 minut, já jsem říkal. Jo, on asi za dveřma. Já si říkám, že by to pak možná bylo příště zajímavý už s nějakýma lidma. To by nebylo špatný, ne? Jako tohle je takový taky posun, ale tím... Ty tanečnice bys musel takovou vydat. Aby se na to konečně někdo díval taky. Asi. Yes. Ty tam další 500 sledujících jenom tu holka. Ale je to zajímavý, někdy to tam jako naskáče, ale jako spousta lidí mi říkalo, že třeba pátek večer je prostě na to blbá doba. Jako já to chápu, ale prostě jako to je podle mě tak jako jediná doba, kdy aspoň tak trošku jako můžu, jo. Takže zase ono, jakoby může se to dít, ale beze mě, jako, takže se to bude dít jako předtím nic, no, takže. A zase mi tohle přišlo jako zajímavý zpestření, právě dělat takhle ty streamy jako pokec, jako s lidma, vlastně normálníma, jako jo. Až na výjimky. Ne, tak prostě jako s normálníma lidma, co normálně jezdějí, že jo, jakoby, nebo jako já nevím, jakoby, kolik je vlastně reálně jako streamů, který jakoby by něco takového dělali. Jo, když to vezmu teďka, jakoby, dobře, ty to známe, jo, tak jako dělá něco ta Moto Geneze, že jo, ale to dělá prostě jakoby s těma jako slavnýma lidma, že jo, nebo prostě známějšíma lidma. No. No, kluci. Jo, to BNŠ, jo, teďka začali, že jo. No, tak to začali, ale to taky, ty to dělají taky prostě jako s lidma, co jsou známější, dostanou ty teda, což je vlastně dobrý, ale dobrý. No, ale jako tady nejsi, nebyl jsi na začátku. Kdy to nebyl na začátku? Tady. Tenhle je 12. díl? To je jedno, to je nejlepší na konec. No, ono to není konec, jo, to je prostě před pauzou. Jako. No, konec sezóny, prostě. Konec před pauzou. OK. No a jakoby pak o moc jako toho nevím, jako, kdo jako dělá. Vím, že ještě dělá ještě jedna holka něco. Eliška, no. To dělala Eliška v Apexu něco takového. Jo, Eliška v Apexu, jo, to jsem viděl taky dva díly. No, protože oni podle mě si zvou jakoby ty, že jo, jakoby ty známější lidi a ty na to taky nemají furt čas, jako, jo, takže a zase asi po těch neznámějších pro ně to nemá smysl šahat, jako jo. No, Mates Ukaškáru, ten taky tam házel něco s motorkem, ale to moc nefungovalo. No, to je hrozně složitý, kor, jakoby v těch pitbajkách, když víš, jako kolik chodí lidí na závody a kolik lidí se chodí dívat na ty závody reálně a kolik lidí je na streamu, jako jo, to naskáče jenom prostě těma lidma, co to vidí, jakoby v tom no, depu a takhle, že jo. Nebo já to třeba furt vnímám tak, že to je prostě jakoby neprofláklý furt jako to téma prostě a už je to jenom neprofláklý tím, že prostě podle mě spousta těch lidí, kteří mají vůči tomu odpor, jdeš pryč, jo? Já si teda pustím muziku. Tak jo, dej to na plný pecky třeba. Nějaký techno, ne? Je to takový trošku nepříjemný, jak dá. Co, jako to tak funguje? No, mohlo to možná vypadat divně na tom zábavu. Vyhledám si klobásu. No, jakoby, že si myslím, že právě spousta těch lidí, co k tomu má odpor, tak prostě, jakoby, já nevím, no, furt se tomu jako posmívá a jo, že prostě si pak ty lidi řeknou, ne, nepojedu na tom, že by si mi někdo smál, víš co, a takhle. Ale já myslím, že tomu řešíš, prostě se na to vysahra. Ale to já neřeším, jako já to říkám jenom v té souvislosti s tím, že ta komunita je podle mě furt, jakoby, malá. Jo, že se to nedostalo někam dál, že se to prostě dostalo k pár lidem, který, jakoby, nevím. Nebo jak to vidíš ty? Je to jedno. Prostě chci jezdit. Já to dělám, protože mě to baví a je jedno, co si kdo myslí. I kdybychom měli třeba duhovku. OK, ale mě zajímá ten názor jakoby na tu komunitu, víš, jakoby, jestli nějak jakoby vnímáš. No říkám, i kdybychom měli třeba duhový motorky, jak je to jedno. Dobře. Ale v podstatě každýho, koho potkávám, ale já třeba s motocrossovými pitbikama nemám jako úplně moc zkušenosti, ani vlastně jako to komunitu přímo neznám. Já to nemyslím takhle, to myslím jako celkově. Mm-hmm. Jako ten pohled na ten pitbikový svět. Mm. Nebo kolik znáš lidí, co jezdí na pitbiku? Že by to fakt jako řekli, jenom že to je pitbike. Jo, jenom pitbike a že to je prostě jakoby cesta nějaká, že to je prostě jo, máš fotbalistu, a ten bude hrát fotbal celý život. Jo? Když ho hraje na nějaký úrovni, tak těžko ho najdeš jakoby v NHL pak. Jo? Ale fotbalistu. Hmm. A moc tady mají za rogelo.
dron. No, to bylo přiletět zvenku, CIA. No, no prostě jako, jo, máš fotbalistu, nevím, kariéru rozjetou, Sparta, tohle, nevím, chce jít do světa, jde do Barcelony, ale je to furt fotbal. Jo, tak teď jakoby ber, že pitbike je prostě solo sport a nevím, udělaj si jako kariéru, když to tak řeknu, profi pitbikeového jezdce, nech to jako jo, takhle jakoby představuj si to, jo, a teď půjde do světa a řekne si, ty jo, a ty to tady dobiju. No, vlastně jsem ztratil pointu. Dobře, a co chceš? Nevím. To je na tom to nejhorší, no? Co chceš dobít ve světě pitbajku? No. To je prostě pro zábavu, to je tam jako, hele. No a počkej, no a to navazuje vlastně další věc. Když se to jakoby zprofesionalizuje, což jakoby ty okruhoví se jakoby dostávají do módu, kdy už jsou jakoby fakt jako ty, už ty lidi i ty motorky jsou hodně na úrovni. To je ono, ale ono se to vlastně v úvozovkách nemůže zprofesionalizovat. Z jednoho prostého důvodu. No. Protože vlastně, když si vezmeš, to, co se třeba, když vezmeš republiku, mm-hmm. tak, aby to mělo nějaký jakoby v úvozovkách profesní smysl, mm-hmm. tak je to pro nějaký mladý jezdce, který začínají přes nějaký prostě oválky a tak dál, kde to končí, dejme tomu, ve 360, 190, mm-hmm. kdy potom už následuje třeba, já nevím, 300 velký motorky prostě na okruhu, když mm-hmm. to zjednodušíme. Mm-hmm. Ale co ty pitbajky? Ty pitbajky v podstatě, to je jakoby třída, nebo aspoň já to tak vnímám, mm-hmm. že vlastně, kdyby to za něco, jakoby, kdyby vlastně jakoby ty mladí nebo malí jezdci, který teď jezdí na těch oválkách, mm-hmm. kdyby jezdili vlastně jako na těch pitbajkách, no. je to v úvozovkách pro mě, pro ně krok vlastně jakoby zpátky. Je to věc, kterou já vnímám, že jsou pro úvozovkách jakoby velký dospělí lidi, mm-hmm. ale ty dospělí lidi zase už nemají tam vlastně ten další krok vlastně k tomu být, dejme tomu, ne lepší, ale dostat se dál, jako tam je, to je koncová, jako když to řeknu takhle. Mm-hmm. Víš? Takže otázka, jako co s pitbajkama dál, jako já je furt beru jako zábavu, ale když bych to měl třeba brát jako vůči svým dětem, který by mm-hmm. někdy třeba mohli, chtěli být prostě dobrý, jakože si myslím, že se to asi stejně to nikdy nestane, mm-hmm. ale tak stejně by prostě začali prostě na malých oválkách a prostě končili by na prostě mini GPčkách, mm-hmm. prostě ta další třída byla taková, jaká je, a to vidíš i prostě opravdu, jak je to rozčleněný, jo, mm-hmm. že ten pitbike tam je, ale já ho vnímám i třeba v rámci té republiky vlastně jako doplňková jako aktivita. No to určitě je, no. Doufám, že se nikoho nedotknu. Jo? Ne, to určitě se nedotkne. Takže já jsem rád, že takovýhle závody jsou, mm. ale zároveň jakoby nevidím tam takovej ten jakoby vrchol dobití něčeho. Mm-hmm. Jakože teď jsem na vrcholku pitbajků. Vlastně, no jasně, no. A je to i bohužel tím, jak ty agentury, protože všechno je to, no, jasně, no. tady v Evropě, jak to vlastně funguje každý jakoby v úvozovkách na svém písečku, mm. a něco ve Španělsku, něco prostě v Německu, něco, mm-hmm. něco v Rakousku, samozřejmě spoustu věcí v Itálii, ale nikde není, že by prostě se asociace udělala, domluvila dohromady a řekli, hele, tyjo, dobře, tady máme 5 nejlepších lidí z tohohle roku, 5 nejlepších lidí ze Španělska, 5 nejlepších, mm-hmm. a udělalo se opravdu nějaký šampionát světový, cokoliv jiného. Mm-hmm. Zatím není. No, ale to jsme vlastně zabrouzdali jako do toho zajímavému tématu, protože vlastně já jsem se takhle snažil z každého to vždycky jakoby vytáhnout v tom streamu, jaký právě mají na to pohled, aby jsme se právě třeba dostali jakoby k té myšlence toho druhého. Jo. OK. No, tak vlastně, no, jakoby máš pravdu, no, z těch oválek, jakoby asi, jako ty, když vlastně oválky, vlastně ty se jezdí, jakoby je to mini GP přímo, jakoby pod Dornou, mám pocit, nebo pod Fimem, jo, takže tam vlastně, jakoby to dává smysl, to jakoby profesionalizovat asi tak. Dorna vlastně teď už není, nebo je? Já nevím. Já mám pocit, že Dornu koupila Formule 1. Ne, to nebyla Formule 1, to byla nějaká, oni to měli nějaká ta agentura, nevím jestli agentura, který to jakoby udělali ten marketing tomu, vypromovali to a oni to chtěli koupit, oni to ještě nekoupili. Ne? Ne. To, jakoby mluví se o to, že to koupili za rok, myslím, že za dva. A protože jim nějak ten formát těch kratších závodů prej víc vyhovuje, nevím, co na tom pravdy. Slyšel jsem to v MotoGP pokecu. Nemám O2 TV, takže už nesleduju MotoGP. Co, a co na to říkáš vlastně na tohle? Nebo víš to? Nebo víš o co jde teďka? Že vlastně MotoGP už jsou jenom na O2 TV. To ani nevím, já nevím. No, to je dobře. Já nemám O2 TV, takže nevím. Hm, tak já. Hm. A potom už nemají MotoGP, už mám jenom MotoGP Pocket. Já bych řekl úplně od té doby, co jsem viděl pár prvních závodů z AMA bez Becker Cupu, tak sleduju tyhle dvě závody tohoto typu. Jako Hooligan Cup a Becker Cup, protože tyhle, to je tak koukatelná záležitost, mm-hmm.
že to je něco podobné, jako třeba když jsme koukali třeba na Moto 2, Moto 3, kde opravdu se to rubalo, možná ještě stále, ale ty, tohle to mě teď to baví jako úplně nejvíc a jenom i jako tam jsou takový fakt věci, že jako úplně, jak kdyby si se vrátil jako v čase, já nevím, třeba v 90. A se koukal prostě na GPčka a prostě viděl si prostě ty lidi, jak nemají žádnou elektroniku, již nemají prostě nic a prostě jde to do toho. Ale jakoby tohle se mi stalo teďka poprvý, ale je 9. To znamená to, že začínáme nebo končíme? Ne. Ne, to ne, ale jakože vlastně jsem se jakoby poprvý podíval, kolik je hodin. Aha. A je přesně 9. Super. Já jsem se vždycky podíval, jako kolik já bylo třeba čtvrt, jakoby, že bylo 15 minut po, abych jakoby věděl, jak to a tím, že vlastně nemám jakoby žádný harmonogram nebo něco, podle čeho se teďka řídím, tak to, jakoby, to tak plyne jako různě, já si myslím, že to jako na pohodičku. Ty krásku. No, co to bylo? Máte malý. Já ty to nemůžu pochopit, víš co, protože to tam nebude vidět určitě. To byl komár. Komár a nesli zásoby domů. No. Přiletěl. On chytil jako pavučinu. Pavouka odnes. No, já už vůbec nevím, kde jsme skončili naposled. No, jako. u toho MotoGP auto. No, no, ale ještě předtím jsme něco vlastně řešili. Nebo. No, nevím. No, tak jestli to někdo vnímá, jako by na rozdíl od nás, tak jako by napište, o čem jsme se vlastně bavili naposled. Protože jinak jako. No, úplně ztratil niť, kámo, úplně jsi mě rozhodil teďka s tou klobásou. No já ne, já ještě musím pokračovat dál na další jo, štaci. Jo, mám tady pro tebe ještě takovýhle pytel, který by potřeboval vůbec glyfosát. Pytel? Se šroubkama. No teď ho nehledej, já jsem asi viděl tam někde šedivej. Ne, je průhledný. No a dobře, no. Jo, už vím, vlastně o té profesionalizování, no. Já jako by mě to samozřejmě jako nevadí, že se to jako posouvá, já jsem samozřejmě rád za každý ten posun v té věci, ale jak říkáš, jakoby, jakmile více jakoby podle mě stává ta profesionální linka z toho, tak ubejvá ta zábava, protože už jako jo, a to už jsem vlastně zjistil druhý rok, když už jsem zjistil, že vlastně už to není pro mě tak jako zábavný, jako to bylo, už je to pro mě nákladný a jakoby časově náročný, protože už musíš trénovat, tu motorku si mnohem víc připravovat, o tom může říct něco Marek Pavelek, který jakoby do toho jako taky sám sype hodně. A to je právě věc, kterou si mi chci pak probrat, jak to vypadá jako z pozice jeho, protože on jezdí jakoby vysoko v té no, úrovni. Marek jezdí hodně pěkně. Uh-huh. Já bych velký jako Marek, tak jezdím velké mě. Myslím, že to je ve velikosti, jo? Ne, teď to bych zase nedotknu. No, to snad ne, no. Už jedeš? Dneska ještě dal fisáko, víš? Já vím. Tak krimi, jak světlo pít. Tak k tomu, jak světlo. Tak krimi. Ne, to musíš, to je opravený právě. K tomu, jako světlo pít bajku. No, to dál. Jo, někdo nás poslouchá konečně. Ale. Nekecej, hele, a proč ty tam někdo posílá PDFka, vole? To není PDF-ko, on to má napsaný jako v názvu, to je brácha. Aha. Já nevím, neřeš to. No, bavili jsme se k tomu světu, no. No, ale to bylo... No, já jsem vlastně asi něco načal, zase jsme to jako rozhodili. Co bych to dodělal? Jo, ty to si nechá potom. No... Nebo máš to jakoby podobně, že vlastně jako když se ty věci posouvají jakhle dopředu, nebo jak je to jakoby vlastně od té první sezóny, když já si 100% jsem jistý, že na začátku, když jste do toho přišli, tak jste se 100% víc jakoby bavili tím ježděním, než to máte třeba teď. Ale upřímně. Nebo máte to furt stejně, nebo? Já bych řekl, že nevím jak kdo, ale myslím si, že se ve finále tím bavím asi pořád stejně. Mm-hmm. Ale to je fakt, že prostě nákladově to leze nahoru, protože samozřejmě vidíš, jak to funguje prostě kolem tebe. A chceš aspoň trošku třeba držet jakoby krok s konkurencí, takže už samozřejmě nejezdíš na původních komponentech, které tam prostě byly, protože to by, tam už jezdecky to není jako možný dohnat, jo? Prostě to nefunguje. Myslíš? Ne, 100% nevím. S naší váhou ještě navíc. Když to budu brát obráceně, když tam přijde prostě kluk, který bude mít 50 kg. Znáš Kubu Horinu? Jasně, že jo.
proto na to narážím. Jo, tak si pojď, tak řekneme OK. Ale prostě, když bereš kluky jako my, máme 100 kilo, tak prostě víš, že do prdele, když tu zatáčku a nabrzdíš a dlouhý tlumiče na doraz, tak jdeš do prdele. To je jednoduché. Ta fyzika funguje, to už je. No, no OK, hele, tak já se pokusím to jinak jako k tobě jakoby dostat jakoby to, co chci, jo? Hele, tak jakoby, jak vy se třeba pohybujete v těch závodech, jakoby příčkom? Hele, co vím, tak kluci jako Marek, dva Polžiců a Šumava, tak vím, že ještě, dejme tomu loňský rok, předloňský, tak se pohybovali hodně vysoko, mám pocit, že dokonce Marek byl jestli první nebo druhý celkově. Šumal byl tuším, že pátý. Pak samozřejmě došel trošku promíchání tříd, posun, takže samozřejmě už to padlo. Já jsem vlastně ještě minulou sezónu byl tuším, že druhý. A to bylo taky fajn, to bylo super, úplně A vlastně loňskou sezónu, jako pro mě je to vždycky odťukat si soupeře. Kouknu na to, jak jedou, klídku, kouknout na to, co si schopný. A pak to totálně rozjebat. Já jsem se nechtěl začít svá, protože jsem věděl, že to řekneš. Jako ne, takže minulá sezóna pro mě absolutní katastrofa, ale ne jako z toho důvodu, že by to nešlo jet. Jo, ty časy si myslím, že nebyly nedosažitelný. Chyby soupeřů v podstatě stále byly, takže byl prostor prostě pro toho využít. A jediný, co mě zradilo tentokrát, tak byla moje technika. Jako myslím technika stroje, protože bohužel jsem udělal věci, které jsem asi dělal úplně neměl a skončil jsem tak, jak jsem skončil. Neměl si flexoře za ty šrouby. Neměl jsem dělal víc věcí. OK. No, co jsem chtěl tím, jakoby, já jsem teda nevěděl, jakoby, jak moc to budeš jakoby, tam sázet, ani jsem nevěděl, jak si jakoby, daříte v těch příčkách, ale tak samozřejmě víš, že když jste jakoby, nahoře jako někde a bojujete tam mezi sebou, tak je to podle mě víc jako zábavnější, než na to koukat ze zadu. Jo? To máš pravdu, ale nebo zas na určitě jste měli v týmu někoho, kdo se jakoby, plácal vzadu. Kluci konkrétně jezdili třídu, tuším, že open. A byla hrozná sranda, kdy vlastně jakoby, vepředu se honil Marek se Šumavou. A vzadu se honil Tilda s Kubou. Takže my jsme vlastně se honili vzadu i vepředu. V té jedné třídě. Jasně. A i tak si myslím, že jsme to kluci vlastně jako užívali. Jo. Jo, tak v pohodě. Jakoby, já vím, jakoby občas vidím, že právě když ti lidi jsou, jako i ze vlastní zkušenosti, jo, že se snažíš sebe víc, jo, děláš pro to max a stejně seš někde vzadu, tak někdy to jako demotivující, jo, tak jakoby takhle jsem to jakoby, no, jestli třeba to takhle nevnímáte, třeba jako když byste se pláceli někde vzadu. Ale upřímně, jako... Já chápu, že to je zábava, ale je to zábava, když je to jakoby prostě jako, jo, vždycky ten člověk určitě, když jde na ty závody, tak určitě tam nejde s tím, že se řekne, no mě to nevadí, když budu poslední. Ne, když už máš tu možnost a víš, že můžeš být dopředu, tak to přestává být zábava. Protože vlastně v ten moment, ty sice se stále bavíš, ale zároveň už kalkuluješ s nejrůznějšíma jakoby možnostma a víš a přemýšlíš, jak toho člověka přes. A kolikrát už je to opravdu takový, že jenom kvůli tomu, že víš, že bys to byl schopný jakoby udělat, tak prostě to uděláš. Ale nekoukáš na to, co bude potom, nebo prostě, co se může jakoby stát. Když jsi vzadu, to sice se s někým honíš, ale tam je zábava, protože víš, že prostě jako asi první nebudeš. Ale na druhou stranu máš možnost jezdit a máš možnost si to užívat. A je to v podstatě jedno. Asi máš pravdu, no. Asi teda záleží teda na nastavení toho člověka, jestli se chce bavit, anebo chce závodit. Ale já to vím prostě ze svých zkušeností. Pokud jako nějak jezdíš v tréninkách a si ti dává smysl, pak prostě odstartuješ závod a teď prostě je závod je jiný, než prostě tréninky ani kvalifikace. A najednou prostě si řekneš, hele, jedu v pohodě, nic nehrotím. A jednou začneš prostě vnímat ty pohybující se body před tebou, jak jedou a říkáš si, seru, na to jedu. A už je to jedno. OK. Hele, a slučuje se to vlastně, když jakoby třeba půlka startovního roštu chce závodit a půlka se jenom bavit? Hele, já mám pocit, že oni chtějí ve finále jako každý jeden na nějakým svým maximum. No to jako určitě, ale jo, teď jsme se řekli, že vlastně třeba jako ty lidi, jako, který to baví, tak tam jezdí jako v zábavu.
jo, třeba nějak jako jedou a nehrotějí to, a pak půlka lidí je třeba, já nevím, jestli to takhle je, jestli půl-půl, jo, může to být víc, míň, jo, ale jestli se to slučuje, když vlastně jakoby v tom závodě se sejdou jakoby vlastně tyhle ty dva pohledy na to, zábava a závodě, jo, protože pak jsou jako lidi, kteří to tam prostě, jo, můžeš jezdit pro zábavu rychleji, než ten, co chce závodit, když to tak řeknu, jo. To si myslím, že byl občas můj případ, že já jsem chtěl hrozně závodit a ty byl rychlejší. Já ti to řeknu jinak. Třeba, myslím, že to byl poslední závod v Mejtě, tak Mára nám říká, hele, chlapi. Ne, to je jenom dlouhý název. Hele, Mára nám říká třeba, hele, já, fakt mi to nejde. Prostě jsem pomalej. Pojďme prostě udělat aspoň nějakou takovou jako věc, a ti prostě prdel. Pojďme na fonou gumy. Tak, v momentě, kdy pojedem třeba 11. 12. kolo a ten budu dostávat vlastně kolo, tak já si jedu do boxu a uděláme takovou menší show a pak zase najdu na těch posledních Takže přesně tak, jak to bylo, bylo to asi 10. 11. kolo, se blížil vlastně okolo ten první závodník a Mára si jel těsně vlastně před tribunu. Jsme tam k němu naskákali v závodě, vyfoukali jsme mu gumy, vyfoukali jsme mu plexisko, dali jsme mu napít. A na ty poslední kola jsme ho vypustili asi na trať. A tak to bylo fajn, myslím, že to nikdo nečekal. No, já jsem se jakoby, jako chtěl do tohle tématu jakoby zabřednout, protože vlastně je to podle mě jakoby nejčastější věc, jakoby, co jakoby se řeší, jakoby mi přijde. Jako to, jako jestli... Jo, jestli to jakoby je zábava, anebo jako jestli v té zábavě jakoby to ty lidi berou furt jako zábavu, nebo to prostě chtějí jako, já jsem, jako viděl jsem 100% na vlastní oči, a je to jedno, jestli v okruhových nebo závodních, když se setkají ty dva lidi, jo, v tom souboji třeba, jedou na stejno, jeden to jede pro zábavu, druhý na závody, a nedej bože, jeden jednoho se střelí. Jo. Jo, protože ten jeden si to jede prostě tak jakoby v pohodě a ten druhý to prostě nevydrží třeba. Jo, jestli to jako slučitelný. Ale tak vždycky je to v nějakým osobním jako pohledu na to. No. Jako, to je prostě hrozně těžký říct. Jako samozřejmě, když už jedeš závod, tak ho jedeš s tím, že ten závod jedeš. Jo? Je to tak, že si ho jdeš odkroužit. Prostě i tak jedeš do nějakého svého jako limitu. Jo? A to je prostě na tu otázku je hrozně těžká odpověď. Yeah, no. Protože prostě každý ten člověk je jiný a a vlastně ve finále nevíš, co se komu v ten jako moment v hodní hlavě. Víš jenom prostě to, že budeš rychlejší, víš jenom, že někoho předjedeš, víš jenom, že si dokázal něco projet třeba jinak. Ve finále za to dostaneš vole plastový pohárek a co se děje dál, jdeš další sezónu a děláš to samý dokola. Víš, jako co je ten cíl vlastně toho? No. Co je vlastně no. To je otázka, no. Si na to stejně musíš odpovědět, jestli tyto věci dáš dohromady, ten čas strávený s tím lidma. To, že prostě s nima můžeš jet na té trati, to, že prostě se s nima prostě večer můžeš pokecat v tom depu, to, že si s nima dáš pivo, to, že seš tím prostě otevřený, to, že na něj nehraješ vole nějaký hovna, vole, že říkáš vole věci, které tak nejsou. A ve finále prostě k tomu tak přistupuješ, aspoň my to tak máme. A jak bych k tomu přistupoval Roman ve 20? Ve 20? Ale ve 20 to je... Vy jsi odmontoval přední brzdu. Ne. Já ve 20 si myslím, že bych tohle vůbec asi neřešil, protože já si myslím, že ve 20 jsem takovouhle nějakou chuť třeba vůbec jako neměl. Jako závodit? To všechno prostě přišlo. Já jsem dřív, když jsem byl malej, když mi bylo třeba 6, 8, tak jsem jezdil BMX. BMX? Já jsem jezdil různé závody s BMXem. Jako ty? Jako... Ono se jezdí hodně stylu na BMXku. Tak... Tohle bylo, že ještě tenkrát klasik vlastně BMX, že jsi měl prostě řadu vedle sebe 12 jezdců, jestli jel si na jedné dráze. Bicross. Yes. No tak to je docela tvrdý, ale. Jo, a tenkrát jsem si jezdil s Davidem Lukšanem, taky většinou tenkrát světový jména, který se... Byli jste na Bílý hoře někdy tam na té trati? Na Bílý hoře ne, tenkrát se jezdili Oběnice nebo Sevče, už je to fakt dávno. Rahlínci. A tak to se nedivím, že tě baví ten pump track, jak jsi teďka říkal, no, jo, to je jako dost podobný. Ale když si to vezmeš jakoby zpětně, já si myslím, že jsem tam neměl vůbec co dělat. Jako já jsem jezdil a víceméně jsem to jezdil možná kvůli svým otci, že mě prostě do toho tlačil.
A já prostě jsem se bál skákat. Když prostě někde byla nějaký houch tlačenice, tak jsem tam nejel. Jsem jezdil poslední, víš, jakože vzadu prostě jsem to jezdil z nějakého jako důvodu, pak jsem s tím úplně seknul a pak se to nějak objevilo, ale prostě až jako v relativně pozdním věku, že taková nějaká jako vzadu, víš, taková hajzlovina, vole, prostě přišla a říkáš si, vole, prostě možná i s tím, že já velkýma motorkama, víš, jakože že jsme začali jezdit a do toho jsme byli párkrát prostě jako na manu a viděl jsem jako v reálu taky ty věci se ti tam začaly lítat vzadu a najednou pak dostaneš jako tu možnost jít do toho pitbikeového světa. Vím, že je to prostě kravina, ale prostě najednou je tam prostě dalších 100 lidí, který to vnímají jako podobně a ty najednou máš aspoň možnost se jako s někým porovnat. Vidíš, že to porovnání není úplně zbytečný a teď si jenom říkáš, vole, ale teď já bych to prostě jako možná i zvládnul. A ono se to vlastně třeba i stane a ty to zvládneš, říkáš si, ty krávo, já jsem prostě, vlastně se nestalo vůbec nic, ale ten jako chvilkový pocit je prostě fakt skvělej. No ale pak si zase musíš od toho udržet nějaký jako odstup, protože vlastně jako co je ten následný krok a zjistíš vlastně, že vlastně jediná možnost nebo jediná věc, proč ty to vlastně děláš, je pro ten společný čas s těma lidma. To není jako jiný důvod prostě strávit ten čas. OK, ty jsi tam vlastně teďka zmínil jednu věc ještě vlastně a to byl MAN, takže vlastně road racing. A my jsme nedávno jako taky řešili v jednom streamu, protože se mi ozval jeden kluk, který tady chce pořádat ty road racingy na pitbike. No to je samozřejmě úplně skvělá věc, samozřejmě už jsme máme rodinu dovolenou, už jsme to zjišťovali. Takže nemůžete, 100% nemůžete. Protože já si myslím, že kdyby vy jste všichni mohli, tak to 100% dopadne. Hele. Já jsem už i domlouval to, protože on to chce udělat kategorie 160, ty jsou jako nejběžnější. A já mu říkám, hele, sorry, já mám prostě 190, já to teďka předělat nebudu. Tak jako jedině, že bych tam jako šel do počtu, prostě mimo, jako já, mně nejde o žádný pohárek, nic. Yes. Jo, Milane. Přeju ti hodně štěstí, známe všechny mladí asi na silnici. Já nevím, jako tady k tomu třeba co říct vůbec, jo? Protože já jsem si udělal řidičák a ve chvíli, kdy jsem si udělal řidičák, no to mě přestala bavit. Silnice, fakt. Jako, proč, proboha? Nějak jsem si asi uvědomil, že nevím. Já jsem do té doby třeba jezdil jako na skútru normálně v Praze. A to bylo, když jsem začínal jako s okruhovými pitbikama, tak to byl, skútr byl jediná věc, na který jsem trénoval. A skútr byl dobrý, že jsi tam si měl ten hlásič jako limitu, stojánek. Jo, když to přehnal moc, šup, a šel si. Jo, ale vyválal jsem se několikrát, jo. To bylo třeba ve chvíli, kdy jsme měli jít jako s přítelkyní někam na nákup. A říkám, počkej, já tady jen projedu, já jsem si poladil karburátor a přijel jsem dotrhanej, jak prase. První zatáčka, co přišla, jsem tam jel slidy, víš co. Ale jako, hele, dobrá zkušenost, 12 kola. Jako taky parádička. Takže to se dalo jako na tom se dalo trénovat. Pak jsem začal jezdit Rival Trophy a říkám, hele, abych jako se tady cítil dobře mezi těma motorkářema, tak já si musím udělat řidičák na motorku. Tak jsem si ten rok ještě hecnul, nebo druhý rok, dodělal jsem si řidičák na neomezenou motorku a v tu chvíli se mi ve mně nějak se ve mně něco polo, říkám, hele, tyjo, jakoby já nevím, no, mě to jako nepřijde OK v tom provozu, jakože se necítím dobře, víš, jakože mi vadí. Že mi prostě najednou vadily ty auta, víš co, všude, nevím, jako jo, prostě nějak jsem, jako by nechtěl, jako jo. Jo, mě, třeba se, já se k tomu ještě jako dostanu, jo, že si třeba jako nějakou motorku jako pořídím na silnici, ale nebude to jako, že bych to chtěl jako denodenně v provozu, víš co, jo. Furt se cítím jako bezpečnějc, jako v tom autě, jo. Když do mě někdo nalítne, víš co, tak. Jo? Nebo jako já nevím, no, jakoby zase já bych jezdil jako někam na túry, na motorce, já nevím, jako já jako nevím, jestli by mi to něco říkalo, víš co, mě nebaví moc cestovat, víš, já to mám jako z deformace, jako z bývalý práce, no. Že jsem hrozně cestoval v autech. Berci, my to měli jinak, jsme sice cestovali, ale takovým řekněme, nic tam není, ale bude 21.30 a budeme končit, kam, pak budu muset vyrážet. Počkej, kdy budeme končit? 21.30. Tak máme 40 minut jenom, jo. Tady ještě mám 4 piva. No, bude střízlivý ráno, no. Ale my jsme vždycky cestování jako neměli takovým tím klasickým způsobem, že prostě někam jedeš, aby si něco jako viděl. A prostě někam jedeš a rychle jedeš. A je ti vlastně jedno, co tam je, jenom je, že tam je dobrá cesta silnice.
Protože my jsme fakt jako plánovali, věci, že někam jedeš, a ty si neplánoval to, aby tady uvidím, vole, tady tenhle průsmyk a tady uvidím tamhle ty hory, vole, a tamhle uvidím tohle jezero. Ale plánoval si. Tadle ta silnice od toho bodu A do bodu B má, vole, 380 zatáček a si musíme jet. A pak musíme tady dát kafe, tady rychle natankovat, aby jsme stihli tamhle tu silnici. A tímhle způsobem jsme jezdili, prostě úplně jak magoři. No, to je právě to, co jakoby, jakoby vlastně říkám, jo, protože nevím, jako můžu asi říct, že za těch 30 let jakoby nějak sám sebe poznám, jo, v nějakých věcech, jak se chovám. A já to mám stejně... Nazdar Miloši, že jsi se stavil, viď? Já to mám právě stejně jakoby jako s okruhovejma věcma, nebo kdekoliv s jakýma závodama, tak prostě ze začátku do toho jdu jakoby opatrně, jo, že prostě jakoby se soustředím, dám se na to pozor, a pak za chvíli jakoby ve mně přepne, a přestávám to řešit a prostě jedu prostě jakoby snažím se co nejrychleji co posouvat a v tu chvíli se většinou stane to, že to někde přepálím, jo. Na trati víceméně někdo je, jo, tak tě pomůže sebrat, jo, nebo něco, ale pak mě představa ta hruza, že jedu někde v provozu a přesně, první jakoby půl hodinka dobrý, jako jedu si v klídku lážo plážo, za půl hodiny mě přepne a najednou už jakoby nevím, jakoby prostě pošlu to tam, autobus na autobus mezi kamiony, víš, jakože, že by... To je jako sorry, ale to zase jsou nějaký limity, jo? To jsou, ale pak je ještě druhá věc, že jsem dělal v jedné firmě, kde jsme jezdili jako s dodávkama a viděl jsem, co to byly za dodávky, jo? A viděl jsem, kolik jakoby kapalin se z těch aut ztrácí, jo? A teď si říkám, ty vole, co ty motorkáři za mnou, jako různě, víš, jakože si řekneš, že to je vlastně... Že ty s tím nic neuděláš, že to není tvoje, že ta firma musí nějak fungovat, jo, nebo něco. A, ale ztrácí jakoby 3 litry voleje jakoby na 300 km po Praze, jo. A teď si řekneš, ten motorkář na to musí najet, jako zákonitě, jako jo, někde, někdy, v zatáčce, někde, kdekoliv. A to je právě ono, já jsem viděl třeba Sukiho, jak natáčel nějaký video, kousek od nás v Horoměřicích, jel, neudělal žádný náklon, nic, prd, přes protisměr a prolítnul s vodidlama. A ještě se dělo v komentářích, jakoby, že vlastně tam nikde nic nebylo. Ten malinký flíček toho vole z toho auta podle mě není vidět nikde. Jo? Ale prostě ho slízneš a letíš. Ale to je hrozně zajímavý názor. A to, se posledně, a to jsou právě věci, které ti v hlavě jako jedou. A říkáš si, jo dobrý, tak já vím, že jsem takhle jakoby postižený, že prostě vím, že bych třeba za chvíli jakoby už to vyřešil a švihal bych to. Víc. Máš to jako sami s autem. Když začínáš s autem, tak jezdíš opatrně, všechno sleduješ, že jo, v okolí tohle, abys někoho nenaboural, že jo, nebo mlátil si to auto, co máš půjčený od mámy, od táty, nebo prostě svoje, je to jedno, dáváš na to fakt bacha. A za půl roku switch a prostě to tam sekáš, víš co, červená, nečervená, nebo ne, to jako přeháním, jako oranžová třeba, prolítneš tam, že jo, jo, bába na přechodu počká, že jo, a takovýhle dořady, je, sorry, no, obrubník, no, tak tohle, jo, že prostě víš, jak to myslím, jo, že prostě už děláš to tak automaticky, jo, a to samý si říkám, že to je právě s tou motorkou, jo. Začnu jako v klídku, pohodička, tohle, a za chvíli, jo, to je dobrý, že jedu tady 190. Jo, že prostě vím, že jako dobrý, že to dobré. To, tohle třeba byla jako jedna z věcí, která byla jako i první, když jsem vlastně jako začal jezdit na velkých motorkách. Já jsem, když jsem dodělal autoškolu, no. Tak víš, to byla moje první motorka? Ne. 750G60. Jo. Vlastně vůbec nevím proč. Já jsem o těch motorkách tenkrát vůbec nic nevěděl. Mě chlapík, za kterým jsem jel na doporučení, tak mě provést. Já jsem byl tak, protože jsem vůbec jako nechápal, co se děje pode mnou. A tu motorku jsem si koupil. Říkal jsem si, to je neskutečný, prostě to je hrozná raketa. A pak jsem si říkal, ty ale klidu, všechno je to v hlavě. Jak otočí hrtem, tak to bude. Ale tenkrát jsem o tom nevěděl vůbec lomtr nic a ve finále... Já věděl jedno, že mě to baví. Ne, počkej. Já věděl od začátku. Já jsem věděl to, že s tou motorku akorát nejde jezdit pomalu. Protože to byla stará GSX ze 94. roku a ta motorka fakt začala v uvozovkách, jestli se dá říct, fungovat, tak třeba až 180, 200, že do té doby ty si na ní ležel, byla těžká, ona prostě zatáčet cokoliv jako v nízkých rychlostech byl problém. To je ideální motorka do města, no. Ideální, na začáteční. A já jsem říkal, ty vole, vlastně já na ní vůbec nic neumím a jediný, co udělám, tak je, vole, že na ní jezdím, vole, nesmysl rychle po dálnici. Říkám, ty vole, o tom to asi jako úplně nebude, vole, ten motorkaření, jo, protože jsem vůbec viděl, vole, ty věci, vole, že ten jede v zatáčkách, vole, kolínka, a taky říkám, čo, vole, to, že mi tě nedám, vole, jak to, jak, vole, tak když sedím, vole, tak jak mám to koleno dostat tamhle někam dolů, vole, víš, jakože taky ty promutí. Já jsem si říkal, hele, seru na to, vole, prostě to není dobrý, a po roce a půl, říkal, hele, tyhle, to není dobrý začátek jako na promotorkaření, tak jsem říkal, prodal jsem jí kámošovi, protože
ten by hrozně po mě chtěl a koupil jsem vlastně tenkrát moje první ZX-o, což byla to je vlastně super volba, protože ta motorka na to, jak je velká, těžká, byla relativně agilní a zároveň tím, že nebyla kapotovaná, tak vlastně jakákoliv vyšší rychlost, tak byla zatraceně náročná na tělo, protože samozřejmě všechno to fouká do tebe. Takže tě to nenutilo jezdit rychle, jo, nebo rychle, třeba přes 160. Když jsi jezdil těch 160 má, když už někde si jel jako rychlejší přesun, tak se tam tak nějak na tu nádrž schoval a říkal si, dobrý, tak teď pojedu, bylo prostě, nevím, půl hodiny, bylo 240 a prostě bude to, ale prostě bude to, bude to náročný, ale prostě jako v tom to bylo super, jo, a takže vlastně o tom to asi jako taky je, no. Jako výběr toho stroje, popřemýšlet o tom, co s tím chceš a hlavně jako k čemu tu motorku vůbec chceš, protože já bohužel prostě spousta mých známých kamarádů, tak tenkrát prostě za mnou chodila, že by chtěli začít jezdit na motorce a když byl vlastně jako ten první, ta první otázka, proč chceš jezdit na motorce na teď, tak tyhle hrozně krátce objevovala mu tam odpověď, ale prostě kvůli babě, že prostě kvůli babě. Já to měl vždycky spojený s tím, že to vždycky vypadalo jako fakt jako dobře, jo, že nevím, jakoby prostě už od doby, když jsem byl prostě malý, tak táta tenkrát jako koukal na Rossiho a vím, že mu hodně jakoby fandil a to bylo ještě v době, kdy byl fakt jako kluk, jo, já nevím teďka přesně, kolik mu mohlo být, jako jo, no, že by se to dalo vydedukovat, mě bylo třeba 11, takže jakoby to vezmu 19 let zpětně, jo, takže Rossi jezdil třeba, nevím, moto trojky, moto dvojky, něco takového, jo, no a vždycky jsem právě na to koukal, říkám, a fakt dobře, jako jo, prostě ty záběry, jako celkově jsem říkal, že takhle prostě bych to chtěl, a teď já tam seděl na tom fichtlu, na kterém jsem se neuměl ani rozjet, že jo, a říkám, vyfoď mě, a jsem tam seděl, že jo, s tou hučkou, že jo, prostě vlasy sem, brejle, říkám, jo, to dám na Facebook, no vlastně v té době ještě nebyl, jakoby pak zpětně, že jo. No já jsem tenkrát, jsem jako můj první crash motorkou v uvozovkách. Nebo ze stojánku, no. Ne, mu jo. Jo, tu jo. Tak to bylo na nějakém stadionu, který tenkrát Straight stavil, který... Já jsem se naučil jezdit, no, to je dobrý. Já jako veterány, jak jsem na tom projekt, protože mě bylo 9, 10, a já jsem vůbec nevěděl, tenkrát jak funguje jako heft, víš, jakože jel jsem rovně, jel jsem na konec ulice a chtěl jsem se otočit a když jsem se otáčel, jak jsem vzal za ten plyn, no a mě to vyjelo, vole, celá motorka, až se mnou vyjela na plot. Měl na plot a chlák jsem sebou, říkám, do prdele, jak jsem to tady to pozbíral, co jsem měl zpátky. Takže jako to je asi tak jako fajn. A pak jsou taky ty, horší věci, jako co se staly na těch motorkách. No to bylo nejhorší. Za celou dobu. Kámo, sorry, ale to je na další hodinu. Ale potom něco... Musíme to udělat takhle, šikovně, jako se to dělá poslední dobou. Pokud vás zajímá víc, tak zaplaťte. Ne, no ale... Pravdu, prostě, já nevím, tohle jsou třeba asi věci, které... No tak jakoby, hele, uděláme to takhle. Můžeme udělat pak pokračování třeba po sezóně. Budeš mít nový zkušenosti z motorek. Třeba, nějak, třeba nový zip. Jako kámo, když jsi mi posílal tu fotku toho pitbike, já jsem nevěřil, já jsem říkal, co to je. Nevypadalo, nebo ono taky, ono na podstatě to vypadalo hrozivě. Vy jste širokou hlej jste měli záběr. Že to vypadalo ta motorka jak banán, víš, jako, ne jako rozbalený, ale ohnutý. Ne, nehle, normálně fakt to nevím, vypadalo na té fotce hrozně. Já jsem se bál mé prvního pohledu na tu motorku, až ji uvidím v reálu. A nakonec to by nebylo špatné. Bylo to jenom tím, že prostě některý ty díly se vypadly vlastně z toho. A co vlastně kombinéza? Jakoby ti sestříhávali z tebe? Ne, zapomeň na to. Já jsem ještě při... A teď tobě čuměla ta kost? Ano, nebo nečuměla. Ona byla opřená o ten slider. No ale byla venku, jakoby. Ne. Z tebe jakoby byla venku. Ne. Nebyla? Já jsem měl kombošku a tady máš vole plastový slider. No. A ta kost vylezla vlastně tou kůží. No ale vyšla ven tou kůží. Ne, tak já nevím. Zastavila se ale tvojí kůží. Ty vole, čum se na, koukej na to, jo. Tady je takováhle spálenina. No. A ta spálenina, to bylo místo, kudy ta kost vylejzala ven. Jo, takhle. A ten slider se zastavila. Zaplať pánbu. Takže se vlastně spálila, tím jak ho otlačila. Vlastně rozumí tomu někdo? Prostě stačila prolézt ven, kápeš. Byla tam, ale neprošla kůží.
No tak jo, tak... Hele, no a kombinézu jsem ze sebe ještě hodně rychle sundal, do té doby nechce s tou rukou ohybat, protože pak bych už o ní přišel. No to jsem pak úplně, no. Zdravíme RST. Dobře, takže jakoby touhletou bombou to asi jako dneska jako utnem. Ale ono to jako vypadá, že tady moc lidí jako není, nebo nebylo. Ale, no tak já jsem tomu neudělal tak jako moc dobrý promo jako ve výsledku. Já jsem jako, aby jako uhádli toho hosta tím, že možná jsem jakoby tam nedal, jakoby, že to seš ty, tak možná ne, tak jako není. Postupně to tak jako nabíhalo. Já bych taky dělal úplně co jiného, než tady se dělal toho v pátek. A tak to nemusíš, že můžeš poslouchat jenom. Může jenom poslouchat, Já bych to nedělal. Co kecáš, ty jsi největší fanoušek streamů. Ne, hele, mě to tam vždycky vyskočí, já se říkám, na chvíli se připojím. Jo, hele, to jako dělá spousta lidí, že vždycky přijde na chvíli. Nebo já právě nevím ještě, jak to přesně udělat tak, abych třeba... To je jedno, někoho prostě jako by tam udržel jako celou dobu, jo? Já vím, že třeba když... Nebo já takhle, hele, mám hodně nasledovaný různý podcast jako s jinýma tématikama a tam, když mají jakoby třeba sledovanost jako 50 tisíc, tak říkáte málo. Za 24 hodin. Jo? Neříkám jako, že to chci mít úplně stejně, ale bylo by to fajn, ale jako chápu, že ta komunita není takhle velká prostě, jo. Ale snažím se vždycky jakoby posunout to tak, aby prostě to nějak dávalo, nevím, smysl, aby se ho dalo poslouchat. Hezky, Miloš píše, že má 4 piva, možná tě ještě doženu. Kde to píše? Tady, to tam bylo o jedno nahoru. Jo. No to je jedno, to já bych to rozhodil. No takže hele, takže bychom to jako ukončili třeba teďka, já pojedu zase dál. No a mohli bychom dát jako pokračování po té sezóně, no, jako že by se udělalo hodnocení třeba sezóny, co se vám vydařilo, nebo co se vám jako nevydařilo naopak. Jo, tam je takových věcí, bylo, který by se dalo jako no, ale, záporných, jako, který by se dalo. Jako, no jasně, určitě, že jo, já jako by neříkám, že to budu sledovat všechno, já se tak jako snažím taky podívat na nějaký ty live streamy, když jako nějak jedete, že jo, nebo různě jako by podíval zpětně na to. Ale jako je to hodně, no, zase jako na jednu stranu, no. A taky z toho streamu se nedozví všechno, jo, co se dělo jakoby potom, jakoby předtím, že jo, tam se dozvíš, co se děje jako na té trati, ale nevíš, jakoby, jak jste fungovali v depu, jestli se vám rozlilo pivo, víš co, někomu to vyplavilo stan, nebo co se tam vlastně jako děje, že jo. Pivo, to je dobrý téma. Ne, končíme, hele. To se spočítá za loňskou sezónu. No. 600 litrů vypito v pátek. A vy to vozíte v těch vertexech, ne? 1000 litrových. Ale to není jakoby dobrá, není to dobrá motivace teďka pro ty mladší, jakoby co to sledujou a berou to jakoby. Jsme starší, my už můžem. Jako nám neberte nám to. Nám už nic jiného nezbývá. Ale nic, jakoby dneska to jakoby fakt ukončíme, jakoby plynulo to úplně záhadně rychle, mi přijde, že někdy se to stane, že to jakoby uplyne fakt takhle, a někdy mi přijde, že to jakoby jde pomalejc. A hlavně to byl freestyle, my jsme vlastně vůbec nezvěděli. Nebyly, já jsem žádný otázky nepřipravoval, ale já jsem říkal, že právě ty se do toho jakoby takhle opřeš. Just Right má vždy velký sud na víkend. My máme větší, ještě jste u nás nebyli ani jednou. No hoši, to se běžte se pak hecovat kam chcete. Každopádně Miloše bychom se taky mohl pozvat. Já jsem to viděl. Mm-hmm. Ale tak to hele, jako můžeme zhodnotit s Milošem, no, když bude mít zájem, samozřejmě, tak jakoby taky udělám stream. Někdy nechá splest? Tak jo. To se ještě ne, to by zajímalo. Mě taky vždycky zajímá, jak ty motorky jako fungují, jak jsou zajímavý. Mm-hmm. No tak ale to necháme už teda na příště, já teda jakoby budu fakt muset vyrazit. A... Samozřejmě jako určitě napište jakoby určitě někoho, kdo by mohl být dalším hostem dalšího streamu, což platí... To je ten pytel pro Dalfu Sáky. Nic jsem nedostal. Vždycky jestli jsem to nechal tě něco učím ona. Ale myslím si, že ne. Jo. Už končím, čus. No my taky končíme samozřejmě, takže jakoby děkujeme, že jste tady byli, záznam klasicky na YouTube a mějte se, zdar. Ahoj.
Já to musím vlastně ukončit tam.